Už to spouštíš. Tak jo, tak já už říkám něco. Tak dobré odpoledne, já moc děkuji za pozvání. Jsem do Čelákovic, Evě a Davidovi ze Zdravé svobody. A jsem ráda, že jste dorazili v takovém hojném počtu, i když je venku nádherně. Tak jak jsem říkala, tak bych nerada, aby to byla nějaká jako přednáška ode mě k vám, ale budu ráda, když budeme interagovat společně a když budete se ptát na cokoliv, co vás bude zajímat. Já i se snažím moc toho nevykládat najednou, tak nějak říct to základní, co bych vám ráda sdělila a pak si můžeme normálně povídat. Slyšeli jste už všichni, abych věděla jenom, ke komu mluvím, o sebeřízeném vzdělávání a o unschoolingu? Kdo ano, nebo kdo ne? Tak všichni jo, tak to je fajn. Tak já jsem Zdeňka ze Svobody učení už od roku 2012. A z těch 7 let tak nějak se věnujeme propagaci informování o sebeřízeném vzdělávání, o unschoolingu, svobodném vzdělávání, svobodných školách. A myslím, že se nám podařila docela dobrá práce za těch 7 let. Začaly vlastně i díky nám vznikat, začalo vznikat hodně pokusů o nějaké svobodné školy v Česku. Tak za to jsme moc rádi. A roste i počet dětí na domácím vzdělávání, kde, což můžeme vnímat jako takovou trošku takový mezikrok mezi tím školním vzděláváním a unschoolingem, protože, jak brzo budu říkat, unschooling není v Česku úplně legální, takže to tak nějak děláme, tak jak umíme. Snažíme se využít té svobody tolik, kolik nám ten český právní rámec dává, ale ještě bychom rádi, aby té svobody bylo ještě víc, abychom nemuseli pokorně žádat o to, že, abychom mohli vzdělávat svoje děti tak, jak si myslíme, že je to pro ně nejlepší. Takže se snažíme to posunovat i v té legislativní oblasti, ale přesto si myslím, že nejdůležitější je, aby vznikla ta poptávka právě ze zdola od rodičů. A proto si myslím, že právě tyhle ty besedy a to, že si spolu tady budeme povídat a to, že vy třeba si zase budete povídat s někým dalším někde jinde, tak je hrozně důležité, protože pak se začnou lidi zajímat, začnou vytvářet vlastně tu poptávku pro svoje děti a pak se může něco skutečně změnit. Nemyslím, že jenom tím, že budeme měnit legislativu, to jako nestačí asi. Ta poptávka si myslím, že je hlavní. Tak a já nejdřív musím říct, z čeho vlastně svoboda učení vychází a z čeho vychází ty moje životní hodnoty, které vlastně představují, které se nějak transformují do toho, co dělá svoboda učení, co děláme my doma. Protože si myslím, že sebeřízené vzdělávání, unschooling, že to lidi prostě tak nějak jako mají v sobě od narození a že často je to jenom překryto těmi nánosy výchovy, školy, nějaké kultury, která 150 let funguje na principu povinné školní docházky a tak nějak se to, stalo se to normálním. Když se něco dělá dostatečně dlouho a dostatečně intenzivně, nejlíp povinně pro všechny, tak se to stane prostě normou a nikdo moc nepřemýšlí nad tím, proč se to vlastně dělá. A teď jsem hrozně ráda, že posledních několik let, desítek let možná, stoupá počet lidí, kteří o tom začnou přemýšlet, vlastně obrátí to, jako začnou přemýšlet o tom, proč vlastně to dítě do té školy dát, co mu to přinese a jestli to dává nějaký smysl, nebo jestli to fakt děláme jenom proto, že se to prostě každá generace znova a znova opakuje to, co dělala ta předchozí. No a pro mě vlastně ta hodnota, na základě které jsem začala takhle přemýšlet, a kterou jsem asi cítila, že mám vždycky nějak v sobě, je, a teprve ale mnohem později v dospělosti jsem ji dokázala pojmenovat, respektive ji pojmenoval někdo za mě a já jsem zjistila, že to je ono, co jako cítím a že to takhle to vnímám jako dobrý, tak pro mě je princip neagrese. To je vlastně morální postoj, který považuje agresi za nelegitimní už z její podstaty. A agrese
je vlastně jakýkoliv útok nebo nátlak na váš, na vaše sebevlastnictví. Sebevlastnictví a vlastnictví vašeho majetku. Vlastně prvotní, co vlastníte, je vaše tělo, váš čas, váš život, to je prostě vaše. A jakmile kdokoliv jiný vám začne něco povinně nařizovat zvnějšku, tak už to je pro mě projev nějaké agrese. A vy jste úplně v právu, jako když se budete bránit. Ono se to neúplně shoduje někdy s českými zákony, ale pro mě je tohle ten morální zákon, jako který je pro mě nejdůležitější. No a z té definice, kterou jsem teďka se snažila naznačit, si myslím, že vyplývá, že třeba zrovna povinná školní docházka je takový útok na naši svobodu, na naše vlastně nějaká přirozená práva a na práva našich dětí. Protože jsme nuceni nutit naše děti chodit do školy. Případně se přizpůsobovat, pokud jsme na domácím vzdělávání, školnímu vzdělávacímu programu té školy. Ta škola je samozřejmě taky do toho tlačená zase státem, proto vždycky říkáme, že bychom byli hrozně rádi, aby školy mohly fungovat tak, jak skutečně jako si představují, že vlastně v tomhle systému je nespokojených strašně moc lidí. Jak rodiče, tak děti, tak ale jsou jeho vězni vlastně i učitelé a ředitelé škol, protože jednak ministerstvo školství velmi nerado v poslední době povoluje nové školy, že jo, argumentují tím, že v těch státních ještě místa jsou, což není žádný jako výběr. To je prostě absolutně jakoby nesvobodný prostor. Takže ve chvíli, kdyby se uskutečnilo to, na čem my pracujeme, to znamená ta dobrovolnost ve vzdělávání, tak pak se otevře prostor pro všechny možné alternativy a jakékoliv školy a vlastně rodiče a děti si rozhodnou, které přežijí a které nepřežijí a právě ta poptávka po nich. Když to v tom molochu toho školství řízeného státem se tohle nikdy nedá, to se prostě nedá centrálně naplánovat. Že? Pokud teda bereme ohled na zájem dětí a zájem rodičů, tak nikdy nemůžeme uspokojit všechny. Vždycky bude někdo nespokojený a nechápu, proč by to tak mělo být. Jako nejsme všichni stejný, každý dítě je jiný a každé dítě by mělo mít možnost se vzdělávat tak, jak mu to připadá nejlepší a rodiče spolu s ním. A další taková hodnota, která je pro nás hodně zásadní, no bo to není hodnota, ale je to prostě přístup k dětem, nebo spíš neaplikace toho přístupu, to slovo je adultismus a myslím, že naše společnost je hodně protchnutá vlastně tím adultismem, ať už jako v negativním pojetí, kdy ti rodiče mají pocit, že jsou lepší, nebo rodiče dospělí mají pocit, že jsou lepší nějakým způsobem než děti, že jejich názor je relevantnější a že tedy si můžou dovolit těm dětem nařizovat, říkat jim, co je pro ně dobré a že oni vědí jako lépe, co je pro ty děti dobré. A ono to má takovou jako, je to zrádné v tom, že to často může sklouzávat do takzvaného dobroserství, že vlastně strašně chceme dělat to dobro jako pro ty děti. To chceme všichni, to je jasný. Ale otázka je, jestli je skutečně pro toho malého člověka dobré to, abychom mu určovali my cíle, kterých má dosáhnout, anebo jestli teda je pro něj dobré to, aby on si je určoval sám a aby si tu cestu hledal sám, s naší pomocí samozřejmě. Cinka trolnička v mikrofonu. No. No a potom vlastně je zajímavá definice pedagogiky. Když se podíváte na definici pedagogiky, tak ona říká, že to je věda, která zkoumá, to s dovolením přečtu, podstatu, strukturu a zákonitosti výchovy a vzdělávání jako záměrné, cílevědomé a soustavné činnosti, formující osobnost člověka v nejrůznějších sférách života společnosti. Takže si myslím, že tak jako hezky říká to, o čem ta pedagogika v těch státních školách nebo v tom státem řízeném školství je, že vlastně tím cílem je tak trošku formování toho malého člověka do té podoby, do jaké chce stát a společnost. A trošku se mi v tom ztrácí ta individualita.
to samozřejmě mluvím velmi obecně a školy fungují velmi různě a některé, v některých jsou děti spokojené, šťastné, můžou být úplně klidně státní. Ale princip je v tom, že stát pořád určuje to kurikulum povinné, které ty školy musí do těch dětí nějakým způsobem dostat a musí prokazovat, že ho do těch dětí dostávají. Tak to jsem jenom chtěla říct k těm jako východiskům, aby bylo jasné nebo jasnější, o čem vlastně mluvím, když mluvím o právech dětí a o nějakých o právech dětí třeba a rodičů. No, my máme krásnou listinu základních práv a svobod. A tam máme krásně napsaná všechna práva, která máme. Mluví se tam o lidech, že lidé jsou svobodní a rovní v důstojnosti a právech. Lidé musí být zaručena svoboda pohybu, svoboda vyznání, svoboda já nevím čeho všeho. A pak je tam jedna věta, že děti mají právo na vzdělávání. Ale to vzdělávání mohou, to je tam v té listině základních práv a svobod vtipně, je tam jedna jediná povinnost, myslím, a to je povinná školní docházka. Takže děti mají právo na vzdělávání, ale mohou ho uplatnit pouze jedním jediným způsobem, v konkrétních místech, v určitý čas, a to je povinná školní docházka. A musí ho uplatnit. No, kolega můj jeden říkal, že to je trošku jako, kdybychom měli zaručeno právo na sex, a zároveň s ním ale měli povinnost nechat se znásilnit nějakým konkrétním člověkem. Je to taková drsná analogie, ale myslím, že v principu de facto o to též. A my máme v manifestu, který tady není vyvěšený, ale mám ho tady, můžu takhle ukázat. Máme manifest svobody učení a vlastně tam jsme definovali jakoby ty čtyři nějaké jako cíle a hodnoty, z kterých vycházíme. Že jednak teda dítě je člověk, což v té listině základních práv a svobod a v dalších různých chartách práv dětí a je jich jako hrozná spousta. Já jsem o tom natočila takový krátký video na YouTube, jsem teď začala točit videa. Tak teď jsou tři. Tak jedno z nich je právě o tom o té právní situaci, jaká je v Česku, ale určitě se můžete klidně doptávat, kdybych nezachytila všechno. Další je člověk tvoří svůj život, takže když to dítě je teda člověk, tak by měl mít všechna ta práva lidská, která nám teda zaručují všechny ty možné mezinárodní úmluvy. Pak je právě opustíme koncept pedagogiky, což souvisí s tou definicí pedagogiky, kterou jsem před chvílí říkala. No a to, co pro nás představuje řešení té situace, je prostě odluka školství od státu. Vlastně to též, co se stalo s církvemi, to též, taky si to lidi nedokázali představit, že než se zrušilo otroctví, tak si taky nikdo nedokázal představit, jak ti otroci to přežijí. Teď oni se o sebe nepostarají, teď my to jako děláme pro ně všechno dobře, protože oni prostě sami se o sebe nepostarají. A když jo, tak budou ulice plné kriminálníků a zločinů a tak. Takže ten je na našem webu a pak máme ještě takový strom cílů, ten tady jednak visí, jednak je tady. A tam vlastně jsou kroky, které bychom rádi, aby vedly, nebo které můžou vést k těm cílům, které máme. Tak. No a co je to? Jo, ještě jsem chtěla možná zmínit, jak to je v Česku a jak to je ve světě s tou legislativní situací, tak jenom v rychlosti. My máme teda, jak jsem říkala, v listině základních práv a svobod, což je součást ústavního pořádku České republiky, což jsou ty nejvyšší zákony, které teda tady máme, tak tam máme uvedenou povinnou školní docházku. Jsou země, které mají povinné vzdělávání místo povinné školní docházky, což je takový jako širší pojem. Nebo může být, ono hrozně závisí na tom, jak pak to ty jednotlivé zákony v těch jednotlivých státech ještě to konkretizují. Ale my bychom rádi, aby ten postupný proces začal třeba tím, že se změní ta formulka z povinné školní docházky na povinné vzdělávání, protože tam se dá přece jenom trochu víc manévrovat v tom. Takže to je nějaká jako snaha, kterou taky vyvíjíme. A ve světě vlastně navíc ve chvíli, kdy máte to povinné vzdělávání, tak tam bývá domácí vzdělávání třeba
zakotveno jako právo rodičů a dětí. U nás to není právo, u nás je to pouze výjimka splnění povinné školní docházky. Musíme o něj žádat, musíme každý půl rok chodit dokazovat, že dítě se učí to, co se má učit podle školního vzdělávacího programu té konkrétní školy, kde je zapsáno. Musíme k tomu mít různé papíry od různých institucí nebo jednotlivců. Takže je dobré si uvědomit, že to není něco. A vlastně, když přijde nějaký, změní se vláda, změní se politik, změní se ministr a najednou může celkem skoro lusknutím prstu prostě zrušit tady ten zákon, nahradit ho jiným. Není to úplně pozice, v které nám je dobře, protože nemáme zaručeno žádné právo na to domácí vzdělávání. Jsme pořád tak jako otroky trochu toho systému. A pořád nad námi visí ten Damoklův meč jednak toho přezkoušení, jednak toho, že si někdo někde vzpomene, změní pár slov v novele školského zákona. A může, takže proto to je jeden z hlavních důvodů, proč vlastně si přejeme i změnu té legislativy, protože ono sice spousta lidí říká, a teď to je jako v pohodě dneska, prostě jednou za půl roku si dojedete na přezkoušení, si popovídáte, že jo, portfolio, pohodička. Jako jo, ale může se stát, že to za půl roku bude jinak. Rozhodně ty tendence od státu takové jsou. Před asi 3 lety proběhla Česká školní inspekce všemi školami, vlastně, které měly zapsané byť jediného domškoláka. A ty závěry jsou na Svobodě učení, máme k tomu článek. A ty závěry prostě hovoří celkem jasně. Portfoliové přezkoušení je špatně, děti se musí víc testovat na těch přezkoušeních. Je potřeba jakoby přitvrdit a vlastně formou těch komunitních škol nebo těch skupinek, co vznikají pro děti v domácím vzdělávání, tak vzniká paralelní systém vzdělávání a to nemůžeme dopustit, to nechceme. Takže ten postoj je jakoby jasný a teď je jenom otázka, jestli oni s tím jako budou chtít něco dělat nebo nebudou. Pro koho to bude priorita, pro koho, kdo tam přijde. Takže ta situace je pořád taková, jako že jsme furt rukojmími státu a zákonu. No, takže zatímco ve světě v podstatě země anglosaského světa mají většinou povinné vzdělávání zakotvené v legislativě a povinná školní docházka je většinou v těch postkomunistických zemích, jako jsme my, Polsko, Slovensko a tak dál. Na Slovensku je třeba situace s domácím vzděláváním ještě horší, že na druhém stupni jednak musíte mít jako pedagogické vzdělání a není to prostě tak v úzovkách jednoduché jako tady. V Německu je třeba zase ale domácí vzdělávání úplně nelegální. Tam zase ale ministerstvo školství toleruje svobodné školy, takže tam něco je horší, něco je lepší. Nedá se úplně říct, jakože občas se lidi ptají. Jsou určitě placený, nevím, jestli dostávají nějaký dotace od státu. No, jako není, ale ono to sebeřízené vzdělávání nebo svobodné školy jsou výjdou levněji než jako normální škola, protože tam vlastně nemusíš ty děti teda k ničemu nutit, protože tam nic není povinné. Takže v konečném důsledku je to prostě levnější, takže to školní nemusí být tak vysoký, jak bychom si třeba představovali. Jo, vznikají hlavně ve světě centra sebeřízeného vzdělávání, což jsou vlastně centra pro unschoolery, pro děti, které nechodí do školy a ani vlastně nejedou podle nějakého plánu, kurikula, nedělají jako projekty a takové věci, ale ty centra fungují tak, jako bychom si vlastně představovali, aby fungoval ten náš Svobodum, který máme v Jindřichovicích pod Smrkem. Že tam je prostě vybavené prostředí, jsou tam fajn dospělí, kteří rádi s těmi dětmi tráví čas, jsou něčím zajímaví. A je tam třeba dílna vybavená, pak je tam, nevím, hudební místnost, nebo jsou zaměřené nějakým určitým směrem, každé to centrum. A to je vlastně něco, k čemu jsme dospěli, jako k nějaké ideální možnosti. Často se nás lidi ptají, jestli nechceme založit nějakou školu a my vždycky říkáme, že jako v téhle legislativní situaci vlastně nechceme. A navíc tam u těch škol, jako ty rodiče jsou tak jako vlastně mimo trošku, takže nám se líbí ta vize jako toho nějaké komunity, dejme tomu, kam můžou rodiče a děti společně docházet nebo děti sami, jak se jim chce. Takže to máme teď v těch Jindřichovicích pod Smrkem a zatím tam děláme pobyty, ale rádi bychom, aby
Ono to už tak jako pomalu začíná žít svým životem i mimo ty pobyty a zároveň bychom rádi právě, aby to nějak kontinuálně fungovalo jako centrum sebeřízeného vzdělávání. Bohužel je to trošku dál od Prahy, ale jako dá se. No, tak ministerstvo školství a si ani moc nepřeje jako svobodné školy. Vyšly nějaké články, kde se novináři ptali, položili vyloženě dotaz, protože dělali rozhovor s Čechem, který učí v Summerhillu, v té původní nebo v té nejstarší fungující svobodné škole už od roku 1921. A vlastně ta novinářka, která s ním dělala ten rozhovor, tak se ptala ministerstva školství, jak to, jestli by tady mohla vzniknout škola typu Summerhill, a ta odpověď byla jednoznačně, že ne, protože přece chápou taky, stejně jako my, že svobodná škola nemůže žádným způsobem zajistit, aby do těch dětí nacpala to, co po nich chce RVP, protože to je proti jejich hodnotám. Takže to je taky věc, kterou bychom rádi změnili, aby ty školy prostě měly fakt možnost fungovat tak, jak to považují za nejlepší. A zároveň, aby děti nemusely chodit nikam, pokud nechtějí. Moje dcera třeba nechce chodit nikam ani do svobodné školy, nebo nikam, jako ne, že by byla zavřená doma, ale prostě nemá potřebu toho velkého kolektivu, což je, si myslím, úplně v pohodě požadavek. Takže my máme takovou jako střídavku, my máme 5 rodin nebo 4 rodiny v domácím vzdělávání a ty děti různě si přespávají u sebe a tak nějak pravidelně to máme 2 dny v týdnu, že děti jsou jeden týden tam, druhý týden tam a takhle to jako střídáme. A oni jsou u sebe i jako mimo tu střídavku, což nám vyhovuje jako nejvíc, no, takový flexibilní model. No a teď už teda přejdu k tomu, co to je to sebeřízené vzdělávání a unschooling, svobodné vzdělávání, jakkoliv tomu chceme říkat. No tak to je vlastně to, co se nám děje všem, jako od chvíle, kdy se narodíme. Naučíme se chodit, mluvit, naučit se mateřský jazyk je velmi komplexní dovednost. A děti nikdo moc jako nepřemýšlí nad tím, i když jo, jako, jak rozvíjet to dítě, že jo, nad tím přemýšlíme různě. Různé vzdělávací hračky se nakupují a tak. A ono to vlastně není ani jako vůbec potřeba. To miminko se naučí chodit i bez nějakých učebnic a hodnocení a známkování. A pak se naučí další spoustu věcí dávno předtím, než jde do školy. No a pak, když z té školy zase odejdeme, tak to, co děláme od té doby, tak je vlastně taky sebeřízené vzdělávání. Já se furt sebeřízeně vzdělávám. Tím, že tady s váma sedím, tak od vás načerpám nějaké informace, vy třeba ode mě, navzájem se obohacujeme a to v podstatě nejde jako ten proces, nejde přerušit, to bychom se museli zavřít někam mezi 4 holé stěny nebo do školy. A je to teda proces, není to žádná vzdělávací metoda, kde jako Montessori nebo Waldorfská pedagogika nebo něco. Je to prostě život, proces toho, co se děje od chvíle fakt, co se narodíme. A vlastně ještě předtím tady to dítě prostě se naučilo už strašnou spoustu věcí, že jo? Co tam jako vyvádí v té děloze. No a je to vlastně něco, co je přirozené všem lidem, zvířatům. Mláďata od zvířat se taky, že jo, učí. A úplně přirozeně se ty malé děti chtějí zapojit do toho, co se děje kolem nich. Teď to ví asi každý, kdo má malé dítě, komu se někde nějaké narodilo. Tak ví, jak ty děti fungují, že jenom vlastně my jsme tak trošku zavření v tom starém paradigmatu, nebo starém, ono je takové staronové, že pro nás povinná školní docházka a školství, jak funguje dneska, funguje třeba 150 let, že jo? Kdežto sebeřízené vzdělávání funguje stovky tisíc let, možná miliony, jak dlouho je člověk na planetě. To, jo, tak nějak. Tak nějak. A jasně, máme, dneska to vypadá samozřejmě ve světě úplně jinak, než před x stovkami tisíc let. Ale vlastně taky to vypadá úplně jinak, než před těmi 150 lety. Dneska těch možností, jak se vzdělávat, je strašně moc. A přijde mi hrozná škoda omezovat to vzdělávání těch našich dětí nebo naše jenom na tu školu. Dneska můžete sledovat přednášky z vysokých škol z druhého konce světa. Existují kurzy
otevřené vlastně díky internetu a technologiím se dostaneme v podstatě skoro ke každé informaci, kterou potřebujeme, chceme, co nás jako zajímá. Mně přijde hrozná škoda vlastně těm dětem omezovat to spektrum možností, jak se můžou učit, když ten moloch, jak jsem říkala, no to prostě nemá šanci jako reagovat na ten měnící se svět, to je tak strašně rychlý, že než si toho na ministerstvu školství vůbec všimnou, dneska řeší nějakou, pardon, že se směju, ale oni řeší nějakou mediální gramotnost a tu, jak se tomu řekne, technologický vzdělávání v technologiích prostě, když ty děti vědí mnohem víc než ti učitelé, jako ty děti používají ty technologie denně, že jo. Když to my dospělí, když jim chceme něco z téhle oblasti předat, tak já vlastně nevím, co bych jako jim předávala, to předávají ty moje děti mě, že jo. Je jim 17 a 11, já už mluvím furt, jako kdybych měla 3, ale tohle mi ještě jako o technologiích nic nepředalo zatím. Ale a zase mi předává jiné věci. No ale mnohem víc mě toho dokážou naučit ty děti, které se v tom prostředí pohybují. A můžeme si o tom myslet cokoliv, jestli je to špatně, dobře, jestli tam tráví moc času nebo málo, to si asi nemyslí skoro žádný rodič. Ale tak to prostě je, jako žijeme v tomhle světě, kde ty technologie jsou součástí našich životů. Já nevím, jestli existuje někdo z vás, kdo nemá mobil. Prostě je to součást našich životů a ty děti přirozeně používají ty technologie tak, jako používají, nevím, tušku nebo vařečku nebo tříkolku. Prostě to, co je jako v té společnosti normální a k dispozici a běžné, tak to prostě používají. No a vlastně před těmi 150 lety třeba, nebo před 100 lety byla škola jako místo, kde se koncentrovaly ta vzdělanost a ty znalosti a tak dál. A dneska už to tak dávno není, no. Právě, že ten svět se jako hrozně změnil a ty školy v principu moc ne, jako pořád vypadají podobně. Ta vlastně to nastavení jako toho těch 45 minut nějaký blok, prostě něco takové ty běžné školy. Pak jasně existuje spousta různých inovativních škol, které to dělají úplně jinak, ale furt jsou, zase jsme zpátky u toho, že jsou pořád omezený tím rámcovým vzdělávacím programem, školským zákonem, povinnou školní docházkou a tak dál. Nemůžou učit úplně tak, jak by si představovali a tak různě to jako pytlíkujou. A té byrokracie, která v těch školách je, to je prostě strašlivý. No jasně, to ubíjí učitele, ubíjí ředitele, spousta ředitelů už nemá vůbec čas vlastně třeba ani učit, jako, že já jenom ty papíry. Učí zrovna informační technologii a ona mi psala, že je to jako velmi náročný, že si v podstatě neřídí něco přijde z ministerstva školství, takže už ty technologie jsou dávno jakoby úplně někde jinde. A říkala, že si kolikrát třeba stane, že tam jsou prostě tři, který umí mnohem třeba stříhat videa, mnohem víc umí prostě grafiku a tohle mařka. A pak je velmi těžký jim něco předávat, když prostě oni to fakt jako umí líp než já. No. A to ještě bylo asi potřeba těm, jsou jakoby, vlastně dobrým učitelům, kteří prostě řekli, že je to fakt jakoby náročný. No, takže se přemýšlí, co s těma dětma potom v té škole dělat, teda jak je naučit všechno to, co ten rámcový vzdělávací program, který se furt nafukuje. A teď se pracuje na nějaké revizi, nikdo moc neví, nechtějí vlastně pouštět informace o tom, co tam bude, nikdo moc neví, co se tam děje. Nějaká strategie 2030 se připravuje, moc se o tom jako nemluví, konkrétně vlastně se neví, spekulovalo se o tom, že, nebo ten původní plán byl jakoby návrat k osnovám, protože učitelé to chtějí, oni nevědí, jak mají učit, je to pro ně moc velká svoboda, ten rámcový vzdělávací program, takže potřebují víc strukturovaný návod, co, jak a kdy ty děti učit. No. No, kdežto v sebeřízeném vzdělávání to vlastně hlavní slovo, které tam je dobrovolnost. Prostě nikdo nikoho ničeho nenutí, nikdo zároveň nikomu nebrání nic nabízet, děláme to, co nás baví a děti se buď přidají, nebo se nepřidají. No. Někdy se přizpůsobujeme my, někdy se přizpůsobují děti. A prostě spolu žijeme a fungujeme tak, jak se nám líbí. A občas teda se přizpůsobíme tomu, co po nás chce stát. No. Neradi. A vlastně sebeřízené vzdělávání ani nevylučuje školy a dokonce nevylučuje ani ty úplně běžné školy. Ale
pouze vlastně sebeřízeným vzděláváním se to dá nazvat pouze ve chvíli, kdy to dítě si samo teda vybere, že do té školy chce jít. Zároveň ví, že má možnost odejít. A ono je někdy hodně těžké definovat, co to vlastně je ta dobrovolnost, kdy jako tam skutečně je dobrovolnost, že? Protože my rodiči, jako rodiče máme samozřejmě obrovský vliv na naše děti a někdy vlastně je těžké rozpoznat, jestli jako manipulujeme nebo ne a jak moc a čím. Takže vlastně to nejtěžší, co na sebeřízeném vzdělávání vnímám já, je ta práce na sobě a pořád si jako aktualizovat ty svoje cíle a vědomě jako to co jako chci a to, jaký chci mít vztah se svým dítětem, protože vztahy jsou pro nás vlastně nejdůležitější na tom všem. A jako nepodléhnout vlastně tomu tlaku jako okolí babiček, někdy i partnerů a sousedů a tak dál. A to je jako běžné společnosti je někdy fakt těžký. Takže no, práce na sobě. Jo, a pak ještě jedna hrozně důležitá věc, která se v sebeřízeném vzdělávání rozvíjí a která naopak v tom povinném vzdělávání nebo povinné školní docházce je ubíjena. A to je takzvaná self-efficacy. Česky se to překládá někdy jako vnímaná osobní účinnost. A to je vlastně přesvědčení o tom, nebo vědomí toho, že já jsem pánem svého života, svého osudu, že nejsem oběť, ale jsem ten, kdo má a může mít a aktivní vliv na to, co se mi v životě děje. A to vlastně v té škole, v prostředí, kde vám neustále někdo linkuje tu vaši dráhu, kde vám říká, co je dobře, co je špatně. Vy vlastně nemáte moc šanci si jako rozvinout nějaké svoje vnímání morálky nebo čehokoliv jiného, protože vám někdo říká, co je to správně. A nebo vám řekne, tohle je správně, tohle je správně, tohle je správně, z toho si vyber a tohle už je špatně. Takže to nepovažuji jako za autentický vnímání světa, sebe sama a tak dál. A je prokázáno nějakýma studiema dokonce, že když má člověk nízkou tu self-efficacy, tak je mnohem víc úzkostnější. Když vlastně člověk má pocit, že je ta oběť, a že neovlivňuje vlastně to, co se mu děje, tak ono to je logický, že to vede prostě k úzkostem a k depresím a k nějakým dalším poruchám třeba. To je takový, jak lidi říkají, já musím. Já ale nemůžu to dítě nedat do školy, protože já musím platit hypotéku a my musíme jet na dovolenou v létě k moři a já prostě když přestanu chodit do práce, tak na to nebudeme mít a nemůžeme jet v zimě lyžovat a tak. Tak ono samozřejmě musíme jenom umřít, jako, tak to prostě je. A je to zbytek je o prioritách a o těch životních hodnotách, které nějak najdeme cestou. Já bych byla hrozně ráda, kdybych měla možnost je najít už dřív, než někdy ve 30 až. A doufám, že ty moje děti tu možnost mít budou. No a pak samozřejmě všechny ty výzkumy od 60. let, jak funguje mozek, jakým způsobem se lidi učí, o tom strašně pěkně mluví Jana Nováčková, určitě ji znáte, spoluzakladatelka Respektovat a být respektován, tak ta o tom mluví mnohem líp, než bych dokázala já, takže jenom doporučím se podívat na nějaká videa s ní nebo si přečíst nějaký článek. A dokonce i právě Jana Nováčková už dospěla po té nevím, 30-40 leté práci k tomu, že ten školský systém je nereformovatelný a že je potřeba fakt, pokud chceme něco opravdu jako jinak, tak je potřeba odcházet z toho systému a budovat nějaký paralelní svoje. Ale samozřejmě, že je jako super, že existují učitelé, kteří se snaží jakoby v tom systému něco měnit, ale myslím si, že jsou odsouzení k neúspěchu právě proto, že jednak ten systém má obrovskou moc a setrvačnost a těch lidí je strašně moc.
a jsou ve velké většině, dokonce i rodiče, když se podíváte na nějaké průzkumy toho, jak jsou rodiče spokojení se stavem školství, tak podle některých průzkumů prostě 60-70% rodičů je spokojených tak, jak to je. Někteří by i přitvrdili, že jenom dávejte ty úkoly, jen prostě na ně musíte být tvrdí, protože oni jinak zvlčejí a vyskakují se a tak dál. A to je taky důvod, proč považuji za hrozně důležitý tyhle besedy a to, že spolu všichni mluvíme. No, abych se vám mohla něco říct. O čem? Že je to vlastně přesně naopak. Než to prostě jakoby si v podstatě přitvrzovat na to dítě, jo. Takže je to vlastně jakoby úplně naopak. To dítě si vlastně tu cestu najde vždycky samo. O tom by se možná mohla něco říct. Protože myslím si, že, jako, že to je, jakoby, tam nejde ani o to přitvrzovat, jako spíš prostě, že na ty děti toho fakt jako hodně. Mm-hmm. Že se to jako nezdá. A že ve chvíli, kdy to dítě třeba je ve čtvrtý třídě a řekne se tak, a my už to máme fakt jako dost, a půjdeme na domácí vzdělávání, tak vlastně to dítě si musí potřebuje odpočinout. Mm-hmm. Ten tlak, který na něj byl vlastně vynakládaný v tom školstvím, tím, že jakoby, teď se musíš naučit číst a třeba na to vůbec to dítě nebylo připravený. Jo, teď se musíš naučit něco a taky to dítě na to nebylo připravený. Tak vlastně to dítě si pak potřebuje odpočinout. Úplně stejně si pak potřebuje odpočinout člověk, který dojde ze základní školy. Jo, a když narazí hned na střední, tak vlastně se odpočine vůbec. Tak vlastně nenajde tu svoji self. Jede v tom kolečku, v tom krysím závodě a pak pokračuje práce. A zvykne si na to, že vlastně neumí najít svoji sebemotivaci. Mm-hmm. Jo, jestli to nějak... Jo. No, ono hodně lidí nebo hodně rodičů, kteří si vemou děti do domácího vzdělávání, tak pak říkají, buď už předtím, nebo i potom, co si je tam vemou, tak říkají, no ale to moje dítě, ono by nic nedělalo. Ono by prostě se jenom válelo, jenom by hrálo na počítači. A jo, jako je to možný, že třeba dva roky děti vlastně, které přecházejí do těch svobodných škol v zahraničí nebo i v těch, do těch českých, které se snaží touhle cestou, tak ty zkušenosti opravdu jsou takové, že čím víc to dítě bylo tlačeno do něčeho, tím delší dobu mu trvá, než se nějak z toho vzpamatuje. A já myslím, že je hrozně jednoduchý si to jako představit, vlastně jenom si to vztáhnout na sebe, že jak my se jako cítíme, když jsme do něčeho tlačení proti své vůli, do něčeho, co nechceme. Někdo se jako nějak přizpůsobí, někdo je submisivnější a někdo rebeluje a tak, ale myslím, že lidská přirozenost je spíš se jako tomu bránit, jakmile je do něčeho tlačeno. Takže jo, jako stává se v těch svobodných školách, že ty děti... Hlavně jednak první problém je v tom, že my jako rodiče nebo jako ti dospělí hodnotíme vůbec, že si vůbec dovolujeme hodnotit, co je to správné učení, kdy to dítě dělá něco, co má hodnotu nějakou. To má hodnotu pro nás, že jo, když ta naše představa toho, co je vzdělávání, to je to starý paradigma prostě, v tom jako si jedeme všichni, protože jsme prošli tou školou a naši rodiče taky. A teď to jako se nám to v tom mozku prostě zažralo a teď to jako replikujeme. A už vůbec jenom to, že právě my jako s nějakým, ale to jsou naše hodnoty, to je něco, co my si neseme, že jo, z minulosti. A já hodně často se snažím přemýšlet nad tím, co je jako opravdu moje, co si opravdu myslím, čemu opravdu věřím a co mi bylo nějak implikováno zvenčí. Někdy je to strašně těžký rozlišit a... Na to mohla mít ta doba, to nemohli jako rodiče nebo někdo jakoby to, na to mohla prostě ta doba, protože komunismus prostě bylo fakt jako velmi složitý. Všichni jsme oběti prostě něčeho, no. To je jenom otázka, jestli se zastavíme, poznáme to, rozpoznáme to a jestli chceme něco nějak změnit na sobě. Nebo ne? Já bych teda řekl, že za to asi nemůže jenom komunismus, protože USA třeba komunismus nikdy neměli a tam taky ten přístup v těch školách je jako podobný. Vždycky to veřejný je prostě centrálně plánovaný, tam je cítit, že se ze zhora něco tlačí, učitelé se tomu musí přizpůsobit a tak dále. A ty lidi ze spoda si nemůžou říct, to mě nezajímá, do žádné školy nechodím, většinou takhle. No, vlastně k tomu donucování těch dětí a tak dál. Teď se všude říká zase další průzkumy, jak strašně přibylo dětí s různýma poruchama, v uvozovkách poruchama učení. A se všema těma diagnózama. ADHD, DIS, tohle, DIS, tamto. Prostě se vynalézají v podstatě nový nějaký poruchy, který se objeví vlastně v kontaktu jako se školou.
nevím, jak často, to budeš vědět možná spíš ty, nevím, jak často je ADHD třeba diagnostikováno před tím, než dítě jde do nějaké instituce, i třeba včetně školky. Já nemám, nejsem rozhodně, nemám žádný jako odborný na to pohled, i když znáte to odborníci na svůj život, jste nejlepší vy, ale jde o to, že vlastně pro mě já to vnímám jako něco, jako že se někdo narodí s modrýma očima a někdo s hnědýma. Prostě máme různý nastavení mozku. A už jsem měl 16 typů osobností, já se osobně myslím, že všichni to letěli víc. A myslím si, že každý jsme jakoby naprosto jiný a nechat to dítě od začátku být a jenom jakoby přizpůsobovat k sobě je jedna z těch cest, kdy to dítě zůstane zdravý. Ale jeho populace těch zdravých lidí je prostě velmi málo. A myslím si, že tyhle diagnozy, které vytváří stát jako DIS, ty jsou prostě... To dítě se jako nehodí do toho systému. Ono prostě není kompatibilní s tímhletím konkrétním systémem, který je takhle nastavený. Takže je potřeba, místo aby se zamýšlel někdo nad tím, jestli náhodou ten systém není třeba blbě nastavený, tak se opravují ty děti. Nebo se něco s nima teda dělá. Konstatuje se, že se vymykají té normě a něco se s nima teda musí udělat. My když jsme byli v Summer Hillu se podívat asi na 3 dny, tak tam to vždycky zmiňuju, tak tam zazněla otázka, protože vlastně úplně původně Summer Hill byl škola v tom roce 1921 pro v podstatě problémové děti. Tam většina těch dětí nebo hodně z nich bylo z problémových buď prostředí, anebo se s nima žádná škola nevěděla rady, takže ty rodiče šoupli ještě rádi tady do internátní školy, kde ten Neil se jich ujal a oni se jich jako zbavili a byli rádi, že tam jsou. A někdy se to... Ne, někdy často se to děje i těm svobodným školám dneska a i v Česku, ve školách, kde vlastně teď o tom mluvil Vláďa Dobeš, spoluzakladatel školy Donum Felix v Buštěhradě, nebo v Kladně už jsou teďka, tak vlastně mluvil o tom taky, že často ty děti mají problémy třeba v těch běžných školách, takže se ty rodiče jako zkoušejí, co teda s nima, tak je zkusí dát tady a tady třeba to jako půjde. No a oni se ptali právě té ředitelky Zoe Redhead, což je dcera toho A.S. Neela, toho zakladatele Summer Hillu a už tam ředitelu je teďka 30 let. I když ředitelka je asi spíš taky jako formální označení. A dokonce říkala, že se narodila v Summer Hillu, oni tam mají společenskou místnost, tak říkala, že přímo v té místnosti nad ní se narodila. No a někdo se jí zeptal, jestli tam mají děti s nějakýma diagnózama, jako ADHD, DIS a něco. A ona říkala, no tak nějaký tady máme určitě, no mají to někde v těch papírech, jako jich asi docela dost, někde v těch papírech to mají napsáno, ale nám je to vlastně úplně jedno, my to vůbec neřešíme. Protože tam, když dítě chce 4 roky běhat kolem stromu, tak to jako nikdo neřeší, tam to dítě má skutečnou svobodu v tom, co bude dělat. A tím, že ho nikdo do ničeho nenutí, tak se vlastně výrazně eliminují i ty problémy, které nastávají v těch školách s těmi dětmi, s těmi různými diagnózami. Takže a Summer Hill bude slavit 100 let za chvíli, tak myslím, že docela se ukázalo, že ten experiment jako docela funguje, akorát se to nějak nechce moc vidět. No. Tady se radši ty děti budou teda opravovat a vlastně se formovat do, jak říká ta definice té pedagogiky, formovat se do toho jako správného člověka, správného občana, než dostanou asistentku třeba, no, tím zase dostanou lidi práci, že jo, takže to je jako dobrý, no, tak dál. No a... Takže v podstatě ty aktivní děti, jakoby, který vlastně oni označili za ADHD, tak vlastně oni donutějí si sednout ve škole, donutí je dělat něco, co oni nechtějí, jenomže oni jak mají v sobě kvanta té energie, tak oni vlastně v sobě udusají. Oni to jako si v podstatě dělají i ty rodiče, chovají se tak, jak chce ta společnost. Mm-hmm. A jim to vlastně jako vůbec nedělá dobře. Mm-hmm. Jo, a naopak, když se jim jde prostě tou svobodnou volbou u nich, že se prostě člověk pak jako ptá, tak ty děti prostě nemají šanci vyrůst v revolující dítě. Mm-hmm. Prostě fakt nemají. Jo, je to teda někdy velmi náročný, ale prostě fakt jsou ty děti prostě klidný a v pohodě, když je to, ale to je právě, tam je velký rozdíl v tom, když je to dítě revolující, tak je to aspoň jako vidět, ale pak jsou děti, kteří jsou podajní, což je třeba můj druhý syn, ten je schopný udělat všechno, jenom na něj mrknete okem, jo,
jenomže to je prostě taky špatně. Mm-hmm. Jo, to je jakoby tam už musí být hrozně velká hranice v manipulaci, kdy já už vidím, že už ho jakoby někam manipuluju a někam ho prostě tlačím a už to prostě není jeho svobodná vůle. Mm. Už to dělá proto, aby mě měl rád, jo, abych já ho dát rád obráceně, abych já ho měla ráda. Jo. A to je hrozně složitá. To je jakoby složitá, jakoby to, a já nevím, jestli jako věřím na Jungových 16 typů, fakt nevím, ale vidím to prostě na, mám vzorek pouze dvou dětí, každopádně každý je úplně jiný, jo. A je to, je náročný, když do jednoho budu něco cpát, ať už je to od informací přes to, co chci jenom já, jo. Či jak moc jim vlastně ublížujeme ten nátlak a ten tlak, který pak vlastně oni, jakoby to, třeba bych si mohla mluvit o tom, jak si to ty děti v dospělosti pak přizpůsobili jakoby naší společnost. Jako, nejvíc často, jakoby dotazy mám třeba na sociálních sítích, no já co těch dětí vyrostali, to budou prostě nepřizpůsobiví, nikdo vlastně nebudou schopni chodit do práce, dodržovat 8 hodinou pracovní dobu, nebudou schopni vlastně to, že někdo ze zhora říká, co mají dělat. No a to je špatně? No tak si jedno, ale musí teda najít vlastní cestu, jako jak být spokojený, šťastný. Existují studie. Tady v Česku jako ty děti nemáme, že jo? Protože tady prostě ne, ty svobodné školy tak nějak jako se snaží fungovat. Unschooling tady je nelegální, nemáme jako dospělé unschoolery v Čechách. To není unschoolerka. Ne, ty normálně se učili prostě, jako tady neexistují, protože... Jenomže, ale tady unschooling nejde, tady ho nemůžu dělat ani já, chápete? No, ale každý půl rok musíte na to přezkoušení, že jo, takže prostě musíte tam něco jako předvést a nějakým způsobem ten tlak jako tam je pořád, jo, jakože jasně, nevím, jak to dělali oni konkrétně, ale z legislativního hlediska to prostě nejde. Ale ten dotaz byl tam, no. No, mě to nejde. Jako v zahraničí jsou. Unschooleri. No. Chceš něco říct? Mně to vždycky jako přišlo úplně absurdní dotaz. Ne, mně se právě líbí, že to nebylo často. Ne, jenom ty si říkáš, že tam máš takový ty dotazy na tom blogu. Mně to tady nepřišlo jako dotaz, to přišlo jako tvrzení, že to je zkrasený. Ano. A druhá k mě, skutečně, jestli někdo ptá, jestli tyhle lidi si v životě budou umět poradit, tak mě to přijde jako úplně absurdní. Ano. Protože vlastně ty lidi nevidějí, že to je normální, že lidi se rozhodují neustále, od malička pořád. A pokud jako se specializují na to, že se sami rozhodují, tak dotaz, jestli si v životě budou umět poradit, je podle mě úplně absurdní. Že ten systém školský dělá to, že z těch lidí je zbavuje schopnosti se sami jakoby rozhodovat v životě a i být šťastný. A vlastně a přesto jako ty lidi zůstanou, jsou schopní se to otřepat a pak někdy jako ve 20 začít vlastně vykouknout ze školy, začít pomalu se rozvíjet. No, někdo třeba ve 30. Jako rozvětí, a pak, no. A takže vlastně, a když jakoby takovýhle lidi se podívají sami na sebe, jakože vlastně, jak oni sami se v životě rozhodujou a jestli se rozhodují jenom kvůli tomu, že chodí do školy, nebo jestli si umějí poradit sami. Vlastně mi to přijde absolutní, protože pak když Linka taky na začátku říkala, že vlastně, když se podíváme na život kolem sebe, jako na přírodu a tak dále, my jsme část přírody, jsme prostě jako zvířátka, že nepotřebují žádný formální školství k tomu. No, takže vlastně podle mě by tyhle dotazy si lidi umějí zodpovědět sami, ale museli by se kouknout na to, jak vlastně skutečně jakoby žijou a co jim jako dává ta škola a co jim bere, ale to prostě jako nevědí. Po úrovni vědomí, že každého člověka, tak někdo je někde, někdo je někde hlouš a dokáže to nahlídnout a ten, kdo to ještě nedokáže nahlídnout, tak má potřebu se ujišťovat stále dokola tady těmi jako ostrými slovy. Já to asi souhlasím. Jako, no, a mě to jakoby... Vlastně to, co mi přijde absurdní, je, že to jakoby nevidět, protože to je pořád jakoby před náma a všude. Ale vy jste zase někde ve svém vědomí a spoustu věcí nevidíte. Já jsem taky takhle mám spoustu témat ve svém životě, který si říkám, proč ty lidi prostě jak to, že to nevidí, ale já jsem taky slepá ve spoustě dalších oblastí, takže s pokorou to nějak zkouším přijímat. Jasně. No a já jsem neříkal, že to je s nepokorou, já jsem říkal, že to přijde absolutně. Ne, Martin je moc pokorný.
Ne, protože vlastně já už vím, co mě jakoby na tom aktivuje, protože vlastně tou otázkou se tvrdí, že v naší populaci nejsou žádní lidi, kteří jsou jako anspoři, ale oni jsou prostě skrytí. To jsou lidi, kteří jsou o tu vnitřní jako motivaci a schopnost se rozhodovat sami nepřišli na vzdory té škole. A tady jich je jako spousta. Akorát ty lidi prostě podnikají, prostě jsou vidět, jsou to lidi, kteří se moc jako ostatních neptají, si můžou nejdřív pokusají a tak dále. A ty většinou z těch školek odcházejí co nejdřív a co nejdřív si dělají co sami, pokud si to nejde už to je pravda. No. Takže je spousta lidí, kteří dokazují, že pokud mají dostatečně silnou osobnost, ne třeba nějak strašně moc přizpůsobivou, pokud nebyli ubytí, takže stejně. Tady jakoby jsou. A my tím, že vlastně nalepíme na ty lidi nálepku jako běžný člověk, který prošel systémem, anebo unschooler, tak vlastně říkáme, že jich je tady jako málo. Formálně jich je tady málo, ale podle mě jich je tady úplně plno. A to jsou ty lidi, kteří prostě nějak si ten život žijou, jak sami někteří se nenechali ubít systémem. A skvěle máte jenom, já se omlouvám, že to zkážu, ale jako pak jako na tu základní školu nebo střední, protože přece pak jsou profesory, kteří potřebují projít nějakým systémem, vzdělávacím. No, to je proto my radši používáme ten termín sebeřízené vzdělávání, protože právě v tom, jak jsem říkala, součástí toho může být úplně cokoliv, ale v případě, že si to dobrovolně vyberete. Takže to můžete chodit klidně do normální formální školy, kde se frontálně vyučuje a tak, pokud vám to vyhovuje. Pokud to vyhovuje vašemu záměru, vašemu cíli, který zrovna teďka máte, vaší motivaci, tak jako proč ne, ale jde tam jenom o tu dobrovolnost, jako vlastně o nic jiného. Jako jakmile máte něco povinně určeno, tak to nemůže, tak to není sebe řízené, není to unschooling, je to prostě povinně určeno. A jenom jsem chtěla dodat, že ale nicméně existují studie, které právě dělá třeba Peter Gray v těch svobodných školách v Americe, které sledovali, vlastně existuje dokonce i knížka After Summerhill. I v Summerhillu jako sledují ty bývalé studenty, jak to funguje, že v Summerhillu už skoro 100 let, tak jich mají docela dost. Někteří už umřeli dokonce, takže prožili prostě nějaké životy. To je jeden z úspěchů. No, takže jakoby ty zdroje existují a dají se dohledat. My máme nějaké studie zmíněné na v svobodě učení v sekci časté otázky. Takže oni jako existují. Pro mě osobně třeba vlastně nejsou vůbec jako důležité. No. To je důležité pro někoho, kdo jakoby... Já to jako nějak cítím. V souladu shoduje se to s mýma životníma hodnotama. A pro mě vlastně není jako možnost vůbec, abych to dítě do něčeho nutila. Prostě není, protože by to šlo proti mým jako nejdůležitějším hodnotám. A to je, proto říkám, že to je jakoby styl života a ne nějaká vyučovací metoda nebo něco. Nedá se to vlastně oddělit od těch ostatních věcí. Jako pokud dítě, nevím, nutíte, že musí zdravit, nebo nutíte ho, že u doktora si musí nechat provést nějaký zákrok jakoby bez toho, aniž by ono s tím souhlasilo, tak vlastně pro mě je to jako nepřijatelné ve všech oblastech života, jakoby to donucování kohokoliv k čemukoliv, nejenom dětí, ale i dospělých. Takže já nepotřebuju vlastně k tomu, abych tomu věřila, nebo abych s tím byla v souladu, tak nepotřebuju ty studie, už pomláska, už je to tady. Tak já jako vlastně nepotřebuju osobně jako ty studie. Chápu, že pro někoho to může být nějaké ujištění, že je to pro ně důležitý. Jo, jako taky jsem si přečetla ty články, kde toto, ale spíš to bylo takový jako jo, jasně, OK, tak to je fajn, že i tohle to potvrzuje, že to vlastně funguje. Ale není to jako něco, co by pro mě bylo jak, no. Já jenom jsem chtěl odpovědět ještě na ten dotaz váš, že teda když ti děti rostou a blíží se věku ukončení střední školy a pak teda chtějí na vysokou, jak to je, jak je to konkrétně v tom Summerhillu, tam je to tak, že to je samozřejmě dobrovolný, ale ta škola nabízí, nebo má tam možnost, že když ty děti chtějí pak někde pokračovat, už jsou si toho teda vědomi, že někam půjdou dál, tak prostě poslední rok nebo rok a půl jim tam nabídnou prostě přípravu na
středoškolskou zkoušku na jakoby naší maturitu a oni prostě buď to dělají, nebo to nedělají. No. Takže nějaký procento, něco jako 50% lidí končí vlastně s ukončením středním anglickým vzděláním a může procházet dál tím systémem. Ty, co to jakoby se pro to nerozhodnou, prostě se pro to rozhodnou později v životě, až budou jako to potřebovat, anebo budou pro to mít nějakou motivaci. Ano, hlavně maturitu si můžete udělat 25, ve 30, v 50, tam už je to jako jedno. My vlastně řešíme hlavně tu základní školní docházku proto, že je povinná. Střední škola už povinná není, takže tam už celkem, jako, pokud jako rodič mám důvěru ve svoje dítě, tak ho klidně nechám, aby na žádnou střední školu nešlo. A budu řešit jenom to, jestli a jak dlouho jsem ochotná ho živit a od 15 už můžu na brigády, že jo, takže pohoda. Jako za mě úplně v klidu. Jako ideálně, pokud něčím přispěje do domácnosti a tak. A jestli bude chtít na střední nebo nebude, nebo jestli půjde až za 5, za 10 let, to je mi fakt úplně jedno. Ale v tom základním vzdělávání je na mě vyvíjen nátlak prostě ze strany státu, abych já vyvíjela nátlak na to dítě. Tím mi stát zasahuje do mýho vztahu s mým dítětem. A to já prostě nechci. Jako já nechci svoje dítě nutit. Když by vás uchala vlastně po absolvování ten první sen, po absolvování vlastně šel na rok, řekl, že nechce jít do školy, že se potřebuje jakoby nějak, já nevím, jestli to vzdělala doma. Myslím si, že jo, ale nejsem si úplně jistá. Toho nejstaršího? Já myslím, že asi jo, no. No a ona vlastně dala, řekla mu, že ať jako si jde, že jestli nechci jít na střední školu, si jde dělat, co chce, měla do Prahy, zkušla se najít nějakou práci, to nevím, už jak fungovalo, nevím, nemám vůbec jakoby žádné informace, ale přišlo mi to v tu chvíli jako velmi zajímavý, že si v podstatě ho nechala prostě bejt. Jo, on se takhle rozhodl. Jo, a pak vlastně se vrátil, že když si jí dodělal střední školu. A to jako neznamená, že nechala bejt jako ve smyslu, no, že jo, že jenom aby to nepůsobilo, jako že prostě se na něj vyprdla. No, já ti rozumím, já to jenom doplňuju, jako že vlastně to, že z toho může někdy pro někoho vyplývat, jako no tak se na to dítě jako úplně vyprdnu teda. Ne, jak normálně spolu žijem, že jo, tak jak jsme žili do té doby, nešlo do školy, tak spolu žijem jako dál. A stejně jako s partnerem, prostě tak když se mě na něco zeptá, nebo když něco po mně potřebuje, tak já mu vyjdu vstříc, navzájem si prostě chceme asi vycházet vstříc, aby... Že to je jako oboustranný vztah, že jo, nebo několika straný, když v té rodině je těch lidí víc. Tak to není tak, že já si dělám svoje a na vás ostatní jako kašlu, anebo naopak jako se nechám udupat vlastně tím dítětem nebo někým, nebo těma ostatníma lidma v té rodině. To je jenom, jako, to jak říkají vždycky, respektovat a být respektován, že jo? Že lidi jako, jasně, ten dominantní přístup ve společnosti je dítě dospělý. No a teď lidi se ještě dovedou představit, jako, nebo to někdy, jako, když se snaží něco dělat, tak to sklouzne jako na druhou stranu. Ta miska vah se prostě převáží a to dítě potom je ten generál, který všechno jako to a pak ty rodiče nebo dospělí řeknou, no tak ono to nefunguje. Já jsem mu dala svobodu a on prostě mě tady skáče po hlavě. Jenomže to není ani takhle, to je prostě nějaký rovnocenný vztah. Samozřejmě s přihlédnutím k okolnostem, k věku a tak dál. Zase nic není jako černobílý, že jo? Není to tak, že nevím, s partnerem prostě máme jiný vztah, než mám se svýma dětma, s každým tím dítětem mám nějaký jako konkrétní, individuální, unikátní vztah. A je to jenom o tom, že se navzájem vnímáme jako rovnocenný bytosti a ne jako někdo, nebo ne jako někdo, kdo by jeden druhého měl nějak ovládat nebo prosazovat. Jasně, prosazujeme si svoje navzájem, ale nějakým respektujícím způsobem a diskuzí a tak dál. A chceme být všichni jako spokojení, že jo, v tom vztahu a v tom, co žijeme. Takže si chceme vycházet vstříc, protože je nám nepříjemný, když ten druhý je nespokojený, když je tam napětí v tom vztahu a s dětma je to, si myslím, stejný. Ještě já jsem googlila unschoolery a tam docela poměrně dost, jakoby, já se někde na redaktorovi hlásím tím jakoby, úplně nejvíc známým, protože to je, jakoby, že člověk chce mít jakoby, taky známý, tak to jako není dobrý, ale myslím si, že je dobrý jako fakt to i vygooglit, že prostě ještě vidět fakt jako celkem dost. Hmm. Jo. No, my máme strašně moc článků a různých videí jak na webu,
a snažíme se tam toho obsahu jako fakt strašně moc, tak člověk, když se zanoří, tak si myslím, že dokáže se tam najít spoustu na všechna možná témata, jako články a videa a tak. No a kromě toho, že máme ten web, jsem říkala, že máme i ten Svobodum, teda, který jsme v loňském roce tam začali budovat, nebo on jako normálně stojí a funguje a pořádáme tam pobyty. A vždycky ty pobyty jsou, většinou máme zpětné vazby, že ti lidi si strašně užili to, takovou takovou úlevu, že můžou být mezi lidma, kde vlastně nikdo jako nehodnotí, jestli to, jak se k těm dětem chovají, jestli to je dobře nebo špatně, jestli vlastně dostanou takový jako, lidi jsou často roztrkaný po těch vesnicích, je přece jenom nás jako dost furt, dost málo s tímhle přístupem k dětem, takže tam si tak jako vydechnou a všichni to vidí nějak podobně. A vlastně i ty děti, většinou o dětech člověk neví celou dobu, co tam je. Ty prostě někde si tam žijou, něco tam dělají, běhají po lese nebo někde. A takhle bychom byli rádi, aby to nějak fungovalo celoročně, to už jsem říkala, no, že se tam dá. A to vlastně, ta možnost jako otevřená je, dá se tam přijet kdykoliv, jakkoliv vlastně se domluvit s kolegou, který tam dělá správce. A teď vlastně lidi i začali dělat takový jako pobyty za dobrovolný příspěvek, že se prostě dohodnou s nějakou partou, že chtějí jako přijet a tak přijedou a osloví třeba nás, jako jestli nám se to nehodí tam být, nebo někoho z těch minulých třeba pobytů, že tam tvoří takový jako skupiny různě. A takže jsou tam i rodiny, které tam částečně bydlí, část týdne třeba tráví v Praze nebo někde jinde a část týdne tam. Takže se to tak jako pomalu rozjíždí. A jinak máme samozřejmě facebookovou stránku a máme ten celý web s tou spoustou informací. Tak to je tak jako všechno, co jsem chtěla vám předat. A teď budu ráda, bylo to teda dlouhý, no. To jsem si myslela, že to bude kratší. Hodina asi, ale... Jo. No, a já budu ráda, když si budeme povídat nějak společně. Já myslela okno. No. Jo. A to jsou strachy. Jak jsi s nimi pracovala? Jo. A jakým způsobem, protože já si myslím, že ten tlak okolí typu... moje dítě ještě neumí násobit, když to Pepíčku, sousedu Pepíček už to umí. Asi ne, dotaz se zvíš, asi tak. Jo, rozumím, no. No tak to je jako to setrvávání v tom starém paradigmatu prostě, no. Něco se nějak dělá, něco je běžný a my vlastně se porovnáváme s tím, co je tak nějak běžný, co vidíme kolem sebe. A protože většina dětí chodí do školy, tak většina dětí v určitém času je, v určitém věku, časovém období je donucená se naučit něco a pak to teda jakože umí. Takže my to jako porovnáváme s těma našima dětma, který do té školy třeba nechodí. A ty strachy jsou určitě velký téma, možná největší. A to je, jak jsem říkala, no, že to je největší část, je jako práce na sobě. A vlastně řešit si sám sebe, protože dítě je v pohodě. Děti jsou v pohodě, jako to se... Lucenka třeba její 11, nikdy do školy nechodila, má kamarádky, co do školy chodí, i kamarádky, co do školy nechodí. Ale teď se mě nedávno někdo ptal, jestli vlastně ty děti, jako co chodí do školy, jestli jí nezávidí, nebo jestli jí nedávají nějak najevo, že neumí něco, co on neumí a tak. My jsme se s tím v podstatě nesetkali, nebo nevím o tom, že by se něco takového odehrávalo. Oni... Jo, když jako se dozvěděli poprvé, že nemusí chodit do školy, tak měli přiběhli s očima na vrch hlavy se mě zeptat, jestli to je pravda. Že ale přece, a pak se mě zeptali, jestli Lucinka chce zůstat hloupá, že nechodí do školy. Tak jsem si říkala, že nebudu úplně zabředávat do nějakého vysvětlování, protože pak už by nám třeba ty rodiče jich nedovolili, aby k nám chodili ty děti. I to se, i tyhle tendence jako byly trošku... Takže spíš jako od rodičů, no, ale od dětí vlastně si nepamatuju, že by se někde s něčím takovým setkala. Vlastně nejbližší kamarádka, kterou má, tak právě do školy chodí. Jediný problém je, že ona nemá moc času si s ní jako hrát nebo být venku nebo něco dělat s ní, no, protože prostě škola, úkoly a tak dál. Teď samozřejmě je to čím dál tím horší, čtvrtá, pátá třída a tak.
A hodně, ono teď hodně přibývá těch lidí, kteří se zajímají o unschooling a sebeřízené vzdělávání, co mají malí děti. A strašně moc těch lidí to jako do nějakého věku, jakože jasně, super. A pak přesně přijde ten druhý, třetí, čtvrtý ročník, jakože ročník jako v té škole, protože jsou právě zapsaný v tom domácím vzdělávání, ono to jinak nejde. Možná by pomohlo, kdybychom právě nemuseli být zapsaní v tom domácím vzdělávání, že by to pomohlo třeba tomu porovnávání, kdybychom fakt mohli být úplně jako mimo ten systém, tak a nemuseli podstupovat to přezkoušení, tak vlastně by to některým rodičům pomohlo, kdyby přestali ty děti třeba srovnávat. Ale ve chvíli, kdy to člověk porovná s tím, my vlastně musíme dodržovat školní vzdělávací program té školy, že jo? Takže jakmile ta škola prostě tam má napsáno, že ve třetí třídě se probírají vyjmenovaná slova a to dítě by je mělo znát, tak začneme mít jako tendenci říkat, no ale tak aspoň bys jako o tom mohla vědět, že něco takový existuje. Já taky jako mám tu tendenci, taky jako říkám, že prostě jo, tak a to není nic proti ničemu, jako když jí sdělím, že to existuje, tak jako proč ne, když prostě nad ní nebudu stát s bičem a nutit jí, aby se to učila naspaměť. Tak to není o tom, že jako nesmíme, že nesmíme nikdy nic nabídnout a nesmíme nikdy nic, nesmíme dětem sdělit, jako co považujeme za dobrý a za důležitý. To jako my se samozřejmě sdělujeme, ale furt je tam to, že to rozhodnutí, jestli to dítě to bude dělat nebo se tomu věnovat, je prostě na nich. A že ví, že může odmítnout bez toho, aniž bych ho měla míň ráda, nebo aniž bych byla naštvaná, nebo nějak jako to způsobilo nepohodu v tom vztahu. Ano? Já jenom ještě mě k tomu jakoby napadlo něco, že k tomuhle typu strachu jako aby se v určitém věku, že se nenaučí něco v určitém věku a pak mu to jako bude chybět, bude pozadu nebo takovýhle, tak já osobně si myslím, že neexistuje žádná objektivní míra toho, kdo je vepředu a kdo je pozadu. A druhá věc je, že ve škole opravdu z toho potřebného k životu, co potřebují všichni, vlastně tam není skoro jako nic. A většinou lidi říkají číst, psát a počítat. A tohle jsou všechno věci, které jsou vlastně hrozně jednoduché. Takže i kdyby v 15 ještě neměl číst, psát, počítat, tak v momentě, kdy opravdu mu to bude bránit vlastně jako nějakým způsobem za tím, co potřebuje, tak si prostě na týden sedne. A za týden se to jako naučí. Všechny tyhle věci, čemu se věnují první 3 roky ve škole. A během těch do 15 prostě se bude rozvíjet v tom, co jakoby mu dává smysl, že bude mít spousta jakoby jiných věcí, ale to je extrém, protože to Zdeňka často jako zmiňuje na těch besedách, je, že jsme v kultuře, která je založená na psaní, čtení, počítání. A tam se skoro jako vlastně nejde tomu jako vyhnout. I když hrajeme teďka hry, jsme hráli s Zdeňkou Monopoly, tak neustále tam něco jako počítáme a tak dále. Takže sice ona jako není zrovna to není její oblíbenější činnost počítat, ale prostě dělá to, protože chce hrát jakoby tu hru. Takže podle mě dobrý si uvědomit jednak, že v té škole jí nenaučí vlastně jíst jeden z těch jako nejnutnější věcí, naučí strašně málo. Většina jsou věci, které jsou se vám hodí až jako za dlouho, takže stejně zapomenete. A druhá věc je, že je tam učení neefektivně v době, kdy na to dítě vlastně jako samo nepotřebuje. Takže já si myslím, že ten strach jako víceméně není opodstatněný vůbec. A pokud to dítě má svobodu skutečně jít si za tím, co chce, a já mu v tom nějak nebráním, nebo systém, tak vlastně bych se, jako já osobně se ničeho nebojím. Jo, jako, ale vlastně si to opodstatňuji i na sobě. Jako, měl bych se teď dělat tohle, ne, ještě na to nemám chuť, nemám pro to motivaci, prostě mám to jít jenom nikdy. No. Takhle pracuju sám se sebou, takže vlastně taky mi utíká spousta věcí. A když máte to, jakoby to přezkoušení, tak Anna řekne, že tohle nechce se ale učit. Jak to pak vysvětlíte, když musíte? My máme školu, která, on totiž rámcový vzdělávací program je napsaný v podstatě hodně volně. Tam jsou doporučené výstupy po 3. roce, a po 5. teprve jsou povinné. A na 2. stupni je to totéž. Po 7. roce jsou doporučené a po 9. jsou povinné.
Takže my jsme tohle nemuseli zatím řešit, protože vlastně ta naše škola má ten školní vzdělávací program napsaný tak volně, že tam nic vlastně, co by musela v určitý konkrétní čas umět, není. No já na to takhle vůbec právě nekoukám. Jako na to, ona se naučila číst někdy v 6 letech. Syn třeba starší, co je mu teďka 17, tak se naučil ve 3 letech číst sám. Tam vlastně od té doby, protože on byl hodně takové to mimořádně nadané dítě, dostal nálepku potom, protože on potom jsme ho dali do školy a dostal prostě všechna, podstoupil všechna možná vyšetření, dostal nálepku, že mimořádně nadané dítě. A jemu, on tak nějak všechno mu jakoby šlo, prostě nebyl, nikdy jsme neřešili. A tím, že se naučil číst takhle strašně brzo, tak já jsem viděla, byla jsem u toho procesu a viděla jsem, že se to prostě naučil sám. Ve 3 letech vás moc nenapadne učit dítě číst, že jo? Ani kdybyste jako chtěla, tak vás to prostě nenapadne, ani jako proč. No a pak jsem vlastně ten týž proces sledovala, nebo ne ten týž, ale samozřejmě ten proces byl jiný a měl jiné nějaké náležitosti, ale ten výsledek byl stejný, jakože ta Lucenka se naučila číst taky, třeba jiným způsobem. Ona, jsem si to nepamatuje, ale Lucenka si to pamatuje. Říkala, že jak jednou jsme někde byli taky a někdo se jí ptal, jak se naučila číst a ona říkala, že si psala písmenka a jak si je psala, tak jako přirozený, žijeme mezi písmeny, že jo? Internet, noviny, nevím, menu v restauraci, si nevyberete, že jo, když nebudete umět číst. No, samozřejmě, že si pomáháme navzájem v rodině, ale ve chvíli, kdy ona jako, jasně, já jí třeba něco nabídnu a když ona má zájem, tak jako to, ale já to právě vůbec nevnímám, nehodnotím ty činnosti, je mi jedno, jako jestli je to vaření, nebo kreslení, nebo vůbec nehodnotím ty činnosti podle toho, jestli mají nějakou vzdělávací, edukativní váhu, nebo ne. Takže vlastně je mi jedno, jestli se to týká... Ani jako ten život nedělím do těch předmětů, to je prostě to paradigma té školy a to já jako nepotřebuju. A dítě už vůbec ne. Takže ten je na střední. No on vlastně, my jsme ho jako do té školy dali tehdy, měli jsme ho, že brzo, mě bylo 28, když šel do školy. A vlastně nás vůbec jako nenapadlo, že by tam nemusel. Jsme právě žili, že jo, v tom... No, v to je rodiče, dědečci, babičky, prostě tak nějak, prostě o tom o některých věcech jako nepřemýšlíte. A teprve, když začnete v jedné oblasti, tak pak většinou se nastanou ty další oblasti, někomu to začne s těhotenstvím, porodem a tak dál. Někomu až bohužel později. A vlastně teprve, když se mi narodila Lucenka v těch 28, tak jsem začala víc tyhle ty věci řešit, tak nějak to, jako kdyby prostě ta ženská energie byla zrcadlo, nebo nevím, prostě jsem to začala, nebo to byla správná doba, nevím, prostě jsem to začala řešit až jako s ní. A on vlastně, děti jsou strašně adaptabilní, takže on se velmi rychle, přestože nechtěl do té školy, plakal první dny nebo týdny, ale on je takový jako tichý trpitel a taky prostě jede v tom kolečku, že jo, no tak je to, takhle se to dělá. Tak, a teď oni se strašně rychle přizpůsobí. To je jako, někdy si ty rodiče říkají, no tak já ho tam dám a když prostě to bude hodně blbý, tak ho zase vemu pryč. Ale ono nastane pak to, že to dítě třeba, zrovna můj syn, nikdy neměl jako kamaráda mimo školu. My jsme se zrovna, když šel do školy, jak jsme se přestěhovali, on vlastně neměl kamarády v té původní, on je takový jako hodně citlivý, uzavřený býval. A takže vlastně jediný kamarády, který měl, nechtěl chodit do žádných kroužků, to jsme jako nenutili, a vlastně jediný kamarády, který měl, tak měl v té škole. A pro děti to je strašně důležitý. A čím jsou starší, tím je to důležitější, ta jejich, ty kamarádi, ten jejich sociální život. A on se bohužel odehrává většinou v té škole, protože tam chodí všechny ty děti, oni nikde jinde nejsou, že jo. Pak jsou teda na nějakých kroužkách, ale ty kroužky jsou taky něco, kam jdete za určitým účelem a děláte tam určitou dobu něco konkrétního a vlastně tam jako taky to není ta přirozená nějaká interakce. V té škole aspoň ty 5-minutové přestávky, jakože nebo družina třeba, tak pak se tam jako spolu hrajou a tak. Takže on si to vlastně pak už nedovedl ve chvíli, kdy se mu nabídli, že nemusí do té školy, tak už to nedovedl vlastně představit. On prostě to bylo jeho prostředí, že jo, jako když
prostě dáte někoho někam, tak on se přizpůsobí, no. Takže vlastně pak už v té škole zůstal, zároveň měl různý jako psychosomatický potíže, ale nedokázal nikdy vlastně jako verbalizovat, rozklíčovat a my vlastně, já mám ty dvě starší děti s jiným partnerem, takže jsme nějak prostě vlastně z dnešního pohledu já se snažím se jako nevyčítat věci, že jo, protože to moc k ničemu nevede, ale z dnešního pohledu se to vlastně vyčítám, že jsem spoustu věcí neudělala jinak a že by stačilo často málo, aby to, ale tak on je jako spokojený, oblíbený teenager, takže myslím, že ale zase mohl na tom být jako určitě líp, mohl být prostě člověk, který má mnohem větší self-efficacy, když chci použít to cizí slovo. Trošku jako fůzovka, škoda, protože jsem se chtěla zeptat, když teda už má takhle staršího syna, no. Že vlastně jak to teda vypadá, když by mi šel na tu střední, nebo kde by teď on jako by byl, kdyby vlastně byl... Máme takový přátelé, kteří no. Tohle to řeší. Jak ty děti prostě se pak vzdělávají, když už jsou starší a mají ten rozum už, že jo, vědětější. Bažejí po těch informacích, pokud teda chtějí, tak jakým směrem se vydají? Tak oni bažejí i před tím akorát po jiných, než no, my bychom si třeba představovali. No. Jestli už je to opravdu směřuje tam, kde ten život přece jenom tak budou potřebovat něco. No, ono to každýho směřuje asi nějak, no. To je právě o tom, že naschánu. My máme nějakou představu, že teda to dítě si musí v nějakém věku zvolit, co jako bude dělat a že to jako musí vědět. Ale oni jsou různý typy lidí. Existuje takový zajímavý TED Talk o omnipotenciálech, že vlastně tam je taková slečna nebo paní, která mluví o tom, že všichni řeší takový to poslání životní, jako že člověk prostě najde to, co chce dělat v životě a pak zatím jde a teď to dělá a je v tom dobrý a to je jako fajn a jsou takový lidi. No, ale pak jsou lidi, jako je třeba Martin, kteří prostě zažerou do jedné věci, tu dělají tak dlouho, dokud jim dává smysl a pak se otočí a jdou dělat něco úplně jiného a zažerou se zase do něčeho jiného. A nebo se ani tak moc zažrat jako nemusí. Ona je otázka, jo, jestli prostě my se vlastně, někteří z nás, my se jako moc neznáme. My jako vlastně nevíme, protože jsme od malinka byli řízený. Bylo nám říkáno, co máme dělat a kdy a jakým způsobem a co je dobrý a co je špatný. A já si myslím, že spousta lidí se jako hrozně dlouho potom v dospělosti hledá. Lidí, kteří prošli nějakým tím vzdělávacím systémem a nějak se vlastně nechali, tak nějak jako ztratíte v tom průběhu sama sebe, místo abyste se nacházela a pak se složitě u terapeutů v dospělosti snažíme hledat, kdo jsme, nebo v nějakých kurzech a u koučů a tak dál. A možná by stačilo mít tu možnost se hledat vlastně mnohem dřív, v tom dětství. Takže ta zkušenost z těch svobodných škol je taková, že ty děti vlastně, nebo i těch unschoolerů, oni strašně dlouho si jenom v uvozovkách hrají. To je ale nejvyšší forma učení, že jo? Tak se učí všechna zvířata. Učí se lovit tím, že si hrajou spolu. A ty děti dělají úplně to též. Oni buď vlastně replikují ten život těch dospělých v těch svých dětských hrách, nebo rozvíjí fantazii, vlastně všechno tohle, co se tam jako děje v těch hrách, tak to je jako příprava k tomu, že pak najednou někde se vyvrbí, že nevím, je zajímají zvířata, že chce být veterinář, ale může se to stát třeba až v 15, anebo se to právě nemusí stát, že pak třeba je nezaujme nic natolik silně, že by se zatím chtěli jít a tak nějak jako hledají jako dál, ale většinou tyhle ty sebeřízený děti se najdou mnohem dřív, než právě ty, který někdo jako jiný řídil. A máme kamarádku, která má syna, který měl jako velký problémy ve škole, vystřídal asi 7 škol různých jako základek a všude měl nějaké problémy, všude měl nějaký diagnózy právě taky a tak.
A ona vlastně dokázala najít sílu na to, že ten nějak poslední rok v devítce ho nechala na domácím vzdělávání a pak vlastně dokázala fakt najít tu sílu, důvěru a odvahu k tomu, aby ho nechala. Aby ho prostě nechala na pokoj. A on fakt rok nebo dva, to je vlastně taky náš kamarád, jako dobrý, ten její syn, on vlastně rok nebo dva opravdu nedělal jakoby z našeho pohledu nic. Prostě ležel doma na internetu, a komunikoval s nějakýma kamarádama, prostě nedělal nic jako speciálního, co by nám přišlo, jako, že někam směřuje. Ne, no někdy byl na zabití. Že sám vlastně řešil jo. Smysl sebe a tak dále. Vlastně jako byl ztracený a dlouho. Jako... No ona právě puberta nemusí být vůbec náročná. Jako někteří ty rodiče unschoolerů naopak říkají, že vlastně ty děti se nemají proti čemu vymezovat, protože někdy jo, někdy se naopak vymezí proti těm rodičům, kteří jsou jako moc svobodomyslní třeba. Ale ve chvíli, kdy vy vlastně chcete pomáhat, jako tím vaším cílem je pomoct tomu dítěti dosáhnout jeho cílů a nevnucujete mu nějaký vaše, tak jako proč by mělo jako rebelovat? Tak prostě on ví, že chcete, aby jsme se měli fajn všichni a tak nějak spolu jako žijete v pohodě. Tak vlastně není moc důvod. No. Jo. No, takže vlastně rok nebo dva, nevím, viď, se tak jako vlastně odpočíval, protože zažil jako ošklivý věci v těch školách. Byl za to fakt, za to problémový dítě a za toho jako rebela a outsidera, nevím co. No a postupně my jsme vlastně byli u toho celého procesu. My jsme se s nima v té době docela často jako vídali. A on hodně, co dělal, tak hodně si povídal s náma. Jakože s dospělýma. Že byl rád jako v naší společnosti. Konečně se cítil jako přijímaný. To myslím, že je to třeba i v tom Summerhillu jsem já cítila jako vlastně esenci toho, co se tam děje. To, že tam jsou ty děti přijímaný, takový, jaký jsou. Nikdo jako neříká, ty seš horší než tenhle, nesrovnávají se mezi sebou, prostě jsou přijímaný i s tím hold balíkem, co si přinesli a řeší se to chování, který třeba ubližuje někomu jinému, ale neříká se, ty jsi špatnej, ty něco. A vlastně on se jako poprvé cítil nějakým způsobem přijímaný a akceptovaný. V té škole ten pocit nikdy nezažil. Takže on hodně nasával i od nás takovou tu jako asi odvahu, důvěru, nevím. A pak myslím, že jo, pak si nakonec po těch, nevím, roku nebo dvou si našel práci, něco dělal v IT chvíli. No a teďka vlastně pak se zakládala první střední SCIO škola, takže teď no, střední první. Takže teď vlastně, myslím, pořád je na té střední SCIO škole a nějak tam něco jako tvořej, nějak to tam funguje a je součástí jakoby toho týmu a cítí se být součástí. Ale vím, že řešili v mezidobí, třeba musíte řešit to, že to dítě je vlastně tím, že nestuduje, tak musí být zapsáno na pracáku, aby musí se něj někdo platit, že jo, zdravotní pojištění, sociální případně. Takže se jako řeší i tyhle praktické věci. A je to o tom, co vlastně chcete, zase je to o tom, co je jako vaším cílem a co chcete v uvozovkách zase obětovat. Že já to třeba nevnímám jako oběť, já prostě to vnímám jako nějaký vědomý rozhodnutí, že tohle je mým cílem a tohle jsem ochotná pro to udělat, pro své dítě, pro sebe, pro ten cíl. Vlastně být doma. No tak když jim je 15, no to už nemusíte. No jasně, no tak to je o těch jako prioritách. No lidi to řeší různě. Někdo... No tak to je právě o těch prioritách. No já si myslím, že... Já bych řekl o dlouhodobých prioritách. No. Že to, že nemůžete zítra být doma, je důsledek toho, že třeba před dvěma lety jste udělala nějaká rozhodnutí. Takže v momentě, kdy člověk začne uvažovat, že ty jeho priority jsou jiný, tak v nějaký rozumný době, jako jednoho, dvou let, nebo podle toho, co to je, je schopný vlastně ty věci přenastavit.
ale je k tomu dobrý samozřejmě mít spolupráci partnera u těch dalších lidí, kteří se to týká. Nejde to asi změnit jako... No, a to je taky důležitý, aby vlastně jako oba dva partneři byli... To je naprosto zásadní. To je skoro nepřekonatelný, pokud máte partnera, který nesouzní. To je na rozvod, no. Ale to je právě, že zjistí člověk, jako, že ty priority se mu změnily v průběhu života. No. Někdy to pak je problém, vlastně, jak se tomu říká, jako, že ty věci jdou prostě proti sobě. A pak už skutečně souhlasím s tím, že pokud jako se rozhodnete, že něco nebudete měnit, pak se vlastně nedá měnit něco jiného. Hmm. Ale jinak, když to nastavení u těch partnerů jako ve shodě, tak se dá spousta věcí, jako lidi to řeší různě. Někdo změní práci, přestěhuje se, je to fakt jako o těch prioritách, jako pokud chci to dítě, aby se vzdělávalo sebeřízeně, nebo aby jsme žili jako všichni sebeřízeně, tak hold, oželím to lyžování, mě to naštěstí nebaví lyžování, to je hrozně drahá zábava, tak to neděláme a naštěstí mě to nebaví. Oželíme to, co nás nebaví. No nebo prostě k moři, hold, jako, co chce to dítě, taky je důležitý, že jo? Jako pokud to dítě si rádo odepře tu dovolenou u toho moře a pokud vy s tím nemáte problém, no tak, no nebo lidi mají hypotéky, mají 2-3 auta, jako to jasně, že ne, všichni, jako samozřejmě, že jsou lidi v mnohem složitější situaci, ale těch možností je fakt tolik, kolik je lidí, jak se to člověk udělá, tak to má, někdy se spojí několik těch rodin dohromady a pak se ty děti různě střídají, někdy fakt změní práci třeba oba ty partneři nebo jeden, někdy vlastně pracují oba třeba na poloviční úvazky, někdy, většinou je to tak, že ta maminka je s těma dětma doma, tatínek pracuje, někdo pracuje z domova, dá se pracovat online, jako různý věci se dají dělat. Už ale větší problém je to, co jsem jako třeba já teď zažívám, jsem teď v té pálce, kde já jsem vlastně nikdy nebyla takhle svobodná. Jo? A když k tomu jakoby někdo dospěje, tak vlastně neví, co má pořád jako dělat. Protože když vám někdo organizuje čas, typu v 8 budeš v práci nebo v 8:30, ve 3 skončíš, pak vezmu děti ze školky, pak udělat tohle, pak udělat tohle. No je to vlastně jednoduchý, veď? Je to vlastně jednoduchý, když vám někdo cizí organizuje čas. Ale pak se vlastně dostanete, a když já jsem se dostala do nějaký fáze, tak jsem se dostala do fáze, kdy prostě já jsem třeba tahle zima pro mě byla asi nejhorší zimou, co jsem kdy já prostě v životě zažila, protože synové třeba půl mu bylo, jo, mladší, ten vlastně to, já jsem vlastně nikam, jsem to skoro nemohla, jo, protože jít s našima dvěma někam k cizím lidem, to je prostě úplně nepředstavitelná představa, komunitníčkou jsme zkusili, to pro něj nebylo, v tu chvíli, teď už to je tam teda rád, jo, ale prostě bylo to fakt, jako ve svým pozadě, co jako dělat, a já jsem prostě pořád přemýšlela s Deni, co vlastně celý den děláš, jo. Co ta Zdeňka? Co ta Zdeňka dělá? Jdu prostě říct, co mám jako dělat. Takže jako jo, člověk jako studuje, protože to je jakoby spousta informací, jak jako chodí, ale co, jakoby ono se pořád s tím tětem taky nejde, jo. Takže ono je sice plán tu otázek, jako to já, ono to jako pořád nebaví. Jo, to, jo, ono to jako nejde úplně všechno, pojmu to. Můžeš pak popsat, co celý den, co pak měsíc, ty třeba zna někam nejedete. Jo, ale opravdu, co jako děláte? Jako já vím, že to bude z nich hloupý dotaz, ale když si ten člověk fakt dostane z toho 8 hodin v jobu do toho, třeba mám taky svůj práci, kterou prostě dělám od 12 do 3, jo. Ale jako, co vlastně děláte? Co my jako děláme, no? Tak jako žijem, no. No. No to tak nějak vždycky jako vyplyne, že někdy je nějaká Třeba ty jste měli nějaký ty tabulce, jste dělali ty... No tohle jakoby s těma dětma. Myslíš, že s dětma? Vlastně, nebo vlastně, obecně? Děti, jo, děti, no. No my si žijeme a děti se přidají, veď, jako co jim zbývá. No, tak různě na mě vyskakují různý jako zajímavý akce, nebo chodí newsletter domácích školáků. Tam, Lucenka, teď už, když jsme chodili víc na tyhle ty různý akce, no. Hlavně z mýho popudu. A teďka už ona nikam nechce, ona už je trošku asi v pubertě, už se jí moc nikam nechce, takže občas jí jako dotáhnu, že mě se někam chce a já jako ráda chodím, různě cestuju, třeba nevím, i na vejlet jako ráda jedu a tak.
Většinou se nějak domlouváme, děláme tour po zoologických zahradách v Čechách, to jako, to je, to myslím, že nás baví v obě, nebo všechny tři občas. A jinak, ona už je velká, no já nemám tady ty dvě malé děti jako za sebou, že jo, já je mám daleko od sebe. Říká, oni, ty starší jsou o 6 let od sebe a teď už to bude 11 a 17, tak to je dost velký rozdíl. Takže vlastně vždycky jsme byli jako jeden na jednoho v podstatě. A když byla menší, tak jsme tak nějak různě... Jo, ona vlastně, já jsem od jejich 3 let pracovala ve školce a ona tam chodila se mnou 2 roky. Takže to jsme měli jako program jako vlastně tam. A bys měla říct, že jsi pracovala ty školce kvůli tomu, aby si s ní mohla být. Jo, jo, já jsem právě takhle, to jsem přesně udělala, že jsem vlastně změnila úplně jako svoje směřování, život, nevím, prostě jsem si řekla, tak třeba zkusím pracovat ve školce, i když jsem neměla pedagogické vzdělání, ale nějak to jako vyšlo, mé ve státní jednotřídce, ale to byly 2 roky, které nebyly jako hezký, tam byly spousta tlaku od rodičů, od zřizovatelů, že jako děti nezdravějí a nesedějí u stolu, než všechny děti dojedí, že nenutíme z těch různých věcem, to je jedno. Ale dělala jsem to vlastně kvůli ní, aby ona měla ten kolektiv a jako aby byla prostě mezi dětma a tak. A teďka, no, to jsi mě zaskočila jako otázkou, co furt jako děláme. No, někdy si děláme každý svoje věci. Já to vzdělávání si to prostě dají tak, že ráno, protože já jsem třeba s někdy mohla, že ráno prostě v 9:30 mi odejde, podle toho jak stanu, to jedno jako vyskozivím jedno, ale když se sednou, začnou se s těmi dětmi učit třeba do 12. A pak je prostě jako... No to my vůbec neděláme, no, nic takového. A co jako děláme, teda myslíte to? Jo, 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 jo. No, a vy si jakoby sebeřízeně vzděláváte, co znamená, že třeba jakoby Rusku necháš, že si to asi jako bejt? No, z pohledu mnoha lidí neděláme nic vlastně, často. Jakože nic z tohohle školního. Tak prostě, když žijou 3 dospělí spolu a tráví spolu čas, tak prostě vždycky někdo navrhne nějaký program a ty druhý vysvětlí ten druhý, co to je a si se toho chtějí účastnit, protože dohodnou se a prostě tam jedou, tak takhle my Lucinku často bereme sebou, když jsme nějaký besedy. Mm-hmm. Ono jí jako nic jiného nezbývá, no. Tak má na výběr, může chodit do školy a nebo jezdit na besedy. A doma hrajeme nějaký hry, teďka máme nějaký zvířata, že jo, tak to jo. Společně řešíme, občas čteme, čteme si, seriál, no, třeba. Třeba jako se vlastně diskutuje mezi těma věcma, prostě se něčem diskutuje, já nevím, tak úplně o všem, že? Já bych třeba ráda, fakt mám ráda, jako jakmile začne být teplo, tak chci cestovat a navštěvovat různý místa a tak. Lucinka třeba někdy by klidně byla schopná celý den si jako ležet a to, ale to je o tom, že to není jako, že rozhoduje to dítě, že jo, ale prostě rozhodem společně jako v té rodině, že jo, co se nám chce a co jako zrovna ten den, na co máme náladu, nevím, vaříme, pečem, prostě jezdíme nakoupit. Hodně řešíme jako výživu, řešíme věci, co a zapujete, co robíš, Martin studuje. Jako, no, jako nabízíme, ale to je přesně tam je to dobře vidět. Jako Lucinka se rozhodla, že bude vegetariánka. Ježiš, my o ní ale hrozně mluvíme a teď to streamujeme na ten Facebook. Doufám, že to neuvidí, ona bude až to. No, ono se... Třeba proto neměla sformulovaný důvod nebo nekomunikovala a my mezi tím jsme přešli na nízkosacharidovou dietu. A jako nenutili jsme jí, aby to jedla taky, ale jako mluvíme o tom prostě, co se jako myslíme, že co ta strava jako způsobuje a že cukr teda nejhorší a tak. Ale jako jí to necpem, jo, to není jo, jako, že prostě, no. Ale mluvíme o tom, protože vlastně mluvíme hlavně o tom spolu a ona to prostě slyší, ona nemá moc jinou možnost, než to slyšet, když tam s náma je, když s náma tráví čas. Takže když to rozebíráme spolu, Martin mi vykládá, co našel, co vyzkoumal. Takže to na ní jako nějak působí asi. No, no, ale samozřejmě spíš jakoby, třeba já, když vařím něco, tak se snažím najít, aby to chutnalo taky jí. Což je jako těžký. No to je nemožný skoro. Že ona je speciální typ vegetariána. Jo. Tady jako jí málo zelení. Málo druhů zeleniny i málo objemově asi, no. No, no, no. No, ale... Já nevím, jestli jsem ti odpověděla takhle. Ty běžíš pro dítě. Ne, já běžím pro dítě. Děkuju.
No, není za co, jenom mě zajímá, jestli jako vlastně jsem tě uspokojila, nebo ne. Jo, mě to přišlo asi možná, že to je nějaká fáze, který prostě teď jsme mohli třeba si začít, oni, děti. Oni jsou malí, no, a blízko u sebe, no. Vodanovi jsem mluvila, no, je to špatný. A ne, já si myslím, že ono to čtou, ale jako ono to asi bylo velmi těžko. To říct, jakoby nemluvit, protože oni ty lidi potřebovali, jako třeba já taky potřebovala vidět příklady. Třeba jsem přišla do komunitní školy a tam vidím jeden velký rozdíl, který já jsem třeba nezažila jako malý dítě. Jo, já jsem nerada četla. A myslím si, že jsem nerada četla poměrně hodně dlouho, že já to podle mě nebyla vůbec připravena v 6 letech. A já jsem vlastně až touhu po vědění získala tehdy, když jsem se dala normálně se svým mužem, teďko nynějším, protože ten, jakoby, ten to má pořád a vlastně studuje denně. Jo. A ten má teda až se, možná i trochu moc, jo. Já nevím, jestli je to jako úplně normální. No. To máme podobný muže, no. No. A jako já jsem pořád jako nechápala, kde ty informace všechny bere, jo. A my si řekl jenom Google. Google. Nejlepší, že mě prostě jako bouchnul nějakou tuto. Takže až jako s ním začala jakoby informace jako čerpat. Jinak jako já vlastně nesnášela čtení. A jaký, co jsem chtěla říct, já jsem do té komunitní školy, tak tam mě nejvíc zrazila jedna věc a to je to, že ty část dětí si hraje někde. A pak jsou třeba děti a ty jsou zalezlí nahoře a čtou si. Ale to nejsou děti, kterým je prostě 15 let, to jsou děti, kterým je 7. Který je 7, 8 let a oni jsou prostě zalezlí. A pak mě tam ještě úplně dostalo, že asi to má jako z rodiny, to nedokážu říct, ale přijeli jsme tam a oni zrovna probírali děti. Maminky tam vařily, to ještě jako klasicky, nemají tam elektriku, nemají tam nic, to je není důležitý, jo. Ale maminky vařily a nahoře probírali Žižku. Ale to neprobírali s nikým dospělým, to probírali děti mezi sebou. Mm. Já Žižku neprobírala snad nikdy v životě s nikým ve stejném děti to bavilo. Jako já jsem pak pozadu jako proti těm dětem. Ano, já no. Jsem učením pozadu a já jsem teda tak jako někdy i tak cítím, jako, že oni opravdu, no prostě je to jiné. No tak oni se baví jako o různých věcech, že mezi sebou děti, prostě když jim něco přijde zajímavý, tak to jedno dítě přinese a probírají to jako s ostatníma a tak. My třeba s Lucenkou jsme rádi koukali na takový ty 3-minutový videa Dějiny udatného národa českého, to je úplně super, tam je shrnutá celá historie ve 3 minutách, ve 3-minutových kreslených videích, to neznáš? Davide, Google. Taky neznáš. Ty taky to neznáš? To jsou... No, tak mně to přijde... Jo, jo, jo. No a tohle jako fakt mně to přijde třeba zajímavý a Lucenko to taky baví, tak jsme na to koukali a tam fakt jako shrnutá historie od lovců mamutů až po teďko nedávnou historii ve 3-minutových kreslených videích. Pošle, mi to připomeň, no. No a to jsou věci, kdy jim najednou přijde něco zajímavé, jak jim to jako uvízne, tak oni o to, co je zajímavé, tak se chtějí podělit s těma ostatníma dětma třeba. Já v tom trošku vidím jako problém v tom, že my pak jako chodíme a říkáme, jo, oni čtou, to je dobrý, tak tohle je dobrý. A nebo oni si povídají o Žižkovi, no to je super, takže to funguje. A pro mě vlastně je nebezpečí trošku už v tom, že jako hodnotíme, co je teda vzdělávací a co je jako dobrý a co je jako špatný. Já si jako nemyslím si, že bys byla méně šťastný, spokojený, naplněný člověk, než když se nediskutovala o Žižkovi, než když bys o něm diskutovala. No, určitě. Ale rozumím, co tím... Protože to já nezažila. To diskuze o Žižkovi, no, to mi přišla teda taky jako na mě moc. Jako, protože já to mi fakt jako nikdy nediskutovala. Protože jako zvláštní, že oni mezi sebou mluvili o Žižkovi. No. Jako by to přišlo prostě tak jakoby absurdní. No oko jedno neměl. Cože? Voko jedno neměl, že jo, to je třeba zajímavé. Co? Jo, ty nic nevíš. V obě už neměl, no. On to říkal slepej, že jo, potom. No, vidíš, no. Já jsem vlastně k tomu říkal, že vidíš, že to víš. Vlastně rozdělujeme ty věci, co se probírají ve škole a co se probírají. A většinou děti určitě málo kdy se baví o těch věcech, co jako probírají ve škole, to bylo super, že se tam dozvědět. No. Něco, když jsou malý, tak to jako nevidíš. Že?
Protože to tady překvapuje, ale tím, že ty děti vlastně nevědí, co je teda to, co se jako probírá v té standardní. Vím, to jako nikdo nenutí pravděpodobně. To je zajímá náhodou, je zajímalo, no. Který se jmenuje Žižka, protože někde by jim slyšeli, že dělali něco takového. Ale kdyby to byla prostě, nevím, liška se třema nohama, která běžela okolo, tak je to vlastně... Nebo počítačová hra, tak to tak jako neoceníme, třeba nebo dospějí, tak třeba neocenějí, že jo, ale když to je Žižka, tak si toho jako všimneš. Ale... Ta dneska muž říkal, že je super dobrá. A ocenila jsi. Vlastně máš pravdu v tom, že prostě na těch dětech je vidět, že si prostě dělají něco a po něčem jdou. Počkej. A nejsou z toho neustále vyrušovaný, že tuhle hodiny musí tohle hodinu tohle, pak doma uklidit úkoly, prostě to je ten, že má neustále. Co? Tohle mohlo být dokonce i nám jako největší problém, že vlastně máte 45-minutový intervaly a že vlastně tam dostat se do fokusu. No, jako, no to je nemožný. Do fokusu z vnějšku diktovaný. Z vnějšku jsem to jakoby nelze. Já se budu přebírat rychle, když si to přepísám. No. jako to dost dobře nejde. Já přepínám, když v podstatě nechci. A když potřebuji, abys přepnul, tak nepřepneš. No. Nevím, kdy někdo třeba plánuje? Nevím, jestli někdo plánuje. Plánuje? Co? Jako plánuje vzdělávat doma, nebo... Budete na ní, já taky nevím vůbec. No... Vyzajím, že jste takhle asi před rozhodnutím, ne? Takovým složitým procesem, no... My jsme se ale my jsme jako někoho zajímáme, protože to tady vlastně měla jako tady, jak jako zvracet naše osobní... Taky nevím, proč tady zvracím naše osobní... Tak určitě je to zajímavý, pokud no. Dobře, tak... vlastně máš nějaký zajímavý. Jo, tak možná třeba mi k tomu něco řekněte, jako, co mě pomůže, jak je nový úhel pohledu. No, my máme hočišku, který bude 6 a chtěli jsme do domácího vzdělávání ideálně. No, chtěli jsme do domácího, dostali jsme se do komunitní školy tady místní a teď jakoby jsem, já jsem, ale ona mi říká pořád, že ona nikam nechce. My jí dáváme do lesní školky od 3 let, protože chtěla strašně mezi děti, ale do té školky nějak zvlášť jako chodit nechtěla, ale já už prostě jsem byla rozhodnutá, už jsme to tam se přihlásili, už jsme to zaplatili a tak jsme tak jako prostě jeli v tom, že teda přece si to řekla, tak tam jako bude chodit, takže dvakrát týdně, na půl dne, jo, prostě nic strašně, tak bych se odpočnula. Takže ona prostě tam jako poslušně teda chodí 3 roky, ale tak jako, že ona tam prostě má spoustu kamarádů, když tam třeba jsme s ní, tak ona to úplně miluje, my tam jsme na brigády, na vzestavnosti a tak to jo, ale jako nejradši bych maminko s tebou doma. No a teďko, což vlastně se mnou chod doma je, kromě teda těch třeba 2 dopolední, teďko se to zvýšlo na 2 dny teda. No a teď mají do té školy a jako nebudu se s tebou vybavit, nikam nechci, no tak myslím, že jsme pár doby navštívili tady jako otevřenějších škol a rozhodli jsme se pro tu mandalu s tím, že to bude, že pokud to nepůjde, no tak ho prostě bude doma, že ho bude. No a vzala jsem jí psycholožce a tam řekla jako vůbec, prostě odklad to, jako neřešte tento rok ještě. No, tak to je, myslím, rozhodně jako dobrý řešení. Já jsem Lucence taky dala odklad, přestože spíš jsme jako vymýšleli, co tam napsat, aby jako to prošlo. No, tak u nás to projde, protože ona se jako nějak zvlášť o ty věci nezajímá, není v ničem napřed nebo tak. Jenom je velmi jako ve skupině, prostě s kamarádama, s kamarádama. A je s ním až lesná. No, asi ještě ve věku, kdy jako tam chce tu maminku, aby potřebuje cítit jako to bezpečí, že se může jako vrátit k vám, že jo, když bude potřeba. No, to jako chápu, no. Jo, že jako, já tam pořád jako celý ty roky vlastně balancuju na té hranici, jako, kde jsem ještě jako já v pohodě. A rozumím. Dost času, dost krát mám 3 děti, jako, jako v pohodě třeba úplně nejsem. No, a tak, takže vlastně teďkon jsme jí tam teda přihlásili, že tam zkusíme přece jenom chodit, že jako dostane ten odklad a bude jako předškoláček a zkusíme to, jestli to půjde. Máme domluveno, že tam můžeme párkrát zajít na nějakých, jako, když budou v terénu, že všichni dohromady i já, že tam půjdeme, zkusíme se tam nějak očuchat. Prostě je tam 16 dětí celkově a z toho budou jako 4 nějací, jako prvňáci, 1 prvňáčka, 3 předškoláci, tak jako uvidíme, že vlastně v té školce už je to trochu malý, ty děti už jsou tam zase malý, už se tam trošku taky jako nudí. Mně právě přijde hrozná škoda, že ty děti i v těch třeba komunitních školách někde, oni nejsou moc ty starší děti totiž. No,
Oni buď odcházejí na druhý stupeň někam, nebo jdou do školy, rodiče dostanou strach, dají je do školy. Že mně přijde hrozná škoda a ochuzení pro ty děti, že jsou ve skupině právě těch stejně starých. Protože samozřejmě je nejlepší, když tam je někdo starší, za kým ty děti jako jdou, od koho se vlastně nejlíp ty věci učí a od koho je nejlíp jako berou. Že jo? Protože ty dospělí jsou takový velký a moc jako daleko. Ano, se dokážou stáhnout, když se starší. Takže proto si říkám, že to jako už změní, že už konci nenechám, protože by tam byla se ségrou. A vždycky je to i to rozhodnutí je takový složitý, že se nemůžete jako jen tak prostě tak dobře, tak to uděláme teda jinak, protože to se musí zaplatit, to se musí přihlásit, to se musí prostě tam zajistit to místo, mezi tím už o místo má zájem někdo jiný, ale to, jako není to tak, jako, že by si řekla, o, tak to teda uděláme prostě volně, jak se tím líbí, jo, je potřeba prostě přesně jako trochu dopředu, jakoby si nějak to, tu půdu připravit teda pro to, jak nám to půjde a pak ty změny trvají nějakou dobu. No a není cesta třeba najít ty rodiče jako jiný, který mají děti na domácím vzdělávání a jenom si to, co třeba děláme, my mě to nakonec jako došli jsme po mnoha různých, zkoušeli jsme všecko možný taky a tohle je pro nás jako nejlepší, protože vlastně mě tohle nevyhovuje, jako se k něčemu upsat a pak vlastně nutit to dítě, aby teda dodrželo to, k čemu jsme se jako upsali, když vlastně ani já v tom nevidím smysl. Když ona tam nechce, tak já nevidím důvod, proč bych jí tam, já jako v tomhle jsem ráda, že mám ty děti tak daleko od sebe, protože se vlastně vždycky můžu jako věnovat jenom tomu jednomu a řešit to, to jedno. Já mám vlastně tři strašně malé děti, to je hrozný. A já jsem vlastně jako ráda, když jde do školky, protože jsou tam super jako lidi, mám to tam jako na snímku už je rozkoušený, že to tam je opravdu jako stokrát více respektující, než jsem já. Jako tam jim nikdo neřekne opravdu křivý slova, zároveň jako jsou tam prostě v takovým jakoby bezpečným prostředí, jo, že pak se mi to tam moc líbí. A nejenom mě, jako pak se jim tam líbí. Tam jako taky líbí, když už jí teda vnutím, aby tam šla. Ale já si pak potřebuji prostě odpočinout. Jako, že, jo, že základní věci prostě si udělat, jo, nebo jenom být schopná. Já myslím, že to, tohle je fakt jakoby na každé té rodině, jak si to vyřeší. Tady není, neexistuje žádný arbitr nebo mustr, kdo by rozhodnul, že tohle je správný a tohle ne. Jakože to je právě o té jako dobrovolnosti a o tom, co já vnímám jako za dobrý sama pro sebe a kde už mám, cítím nějaký výčitky, tak pak si řeším, jestli jsou vlastně oprávněný. A přesně o těch hranicích, jako kde jsem ještě já, co ještě zvládnu, co ještě jako můžu, co nemůžu. A hold, to prostě každá řešíme, jak umíme a jak nám to jako připadá. Ale vlastně je to furt taky proces aktualizovaný prostě a je potřeba furt si to jako aktualizovat, že jako tohle, když zjistím, že jsem najednou v situaci, která mi nevyhovuje, tak to třeba přehodnotím. Ani to domácí vzdělávání, ani nic jiného není na furt, jako to se dá všecko, že jo, měnit. Jediný, s čím já, co jsem třeba viděla u toho syna, no, že ty děti se fakt, jako pokud nemá kontakty jinde, tak se jako přizpůsobí tomu prostředí, který i vlastně on nějak vnitřně ví, že není pro něj dobrý, ale dá přednost těm kamarádům a tomu vlastně, co se... Co... Tomu známému, že to je fakt... No. Je to už prostě známý prostředí. No. Proto tam je... No jasně, no vždycky lidi, to je lidská vlastnost, že máme strach z neznámého mnohem... No, a i když jsme vlastně v nějaké špatné situaci, tak se bojíme, že to třeba může být ještě horší. To je ten pokus Seligmanův s těma psama. Byli zavřený v těch klecích a jeden dostával elektrický šoky. A druhý ne. A byli zavřený. A pak, když jim otevřel ty klece a dal elektrický šok psovi, který nikdy předtím žádný nedostal, tak on samozřejmě vyběhnul z té klece a utek. Ale ten pes, který předtím dostával ty elektrický šoky a dostal další, tak on neutek z té klece, přestože měl otevřený ty dveře, protože tam může být něco horšího. A lidi jsou v tomhle podobný, že vlastně se jako pak bojí, že sice tohle je blbý, ale co když to může být ještě horší. Pak zůstávají v nefungujících vztazích třeba dlouho, nebo něco. To je naučená bezmocnost, ne, se tomu říká. Ale to je naučený vlastně i díky tomu tlaku, který jakoby je vytvářený. No.
Já to nechci jakoby úplně říct, že to je prostě kvůli toho školní docházce, ale svým způsobem jako je to jako... Tak je to obrovský... A já jsem to musela slovat fakt hrozný kvanta a mě to celkově, jakoby, mě se pak už chtělo i brečet, jo. Protože ono se tím vlastně, jakoby, mnáhle si teda ta holka v té komunitní škole, to mě přijde, že to je taková psychologická skupina, já to klidně řeknu na rovinu. A ona mi vždycky říká, Evo, prostě plakej, protože ty si jako uvědomíš, kde všude tam je nějaká vnitřní ta. A já jsem třeba tam jsem poprvý v životě plakala mezi lidma. Jako poprvý v životě jsem prostě tam úplně prostě průtrh, prostě když jsem viděla, jakým způsobem tam fungují s emocema a jak vlastně my zapouzdrujeme emoce, ne my, jako rodiče, samozřejmě snažíme, protože vím, že tady jsou všechno ženský, kteří se snaží, ale jak to ve svým podstatě dělá to okolí, jo, a dělá je to můj tatínek, moje maminka, ale dělají to nejenom, oni to dělají prostě fakt jakoby tak, jak by naučit, za to mě nemůžou, ale zapouzdrovávají ty emoce, protože oni sami je mají zapouzdřený, jo, a protože my vlastně tu svobodu v sobě neumíme jakoby otevřít. Jo, a je to velmi náročný, protože jsme na něco zvyklí. A tady byl hrozně hezký přijet. Jsi to řekla sice na jakoby brutálním případu, kdy je pes s elektrošokama nebo s něčím. Dobře, je to sice jako šílený příklad, ale ten příklad je prostě pravdivý. My si prostě fakt na něco zvykneme a pak jakoby se bojíme jít někam, protože tam to může být horší, tak třeba já jsem se bála jít podnikat. Já prostě, kdyby David naležel a nebylo mu tak blbě, že jsem myslela, že se neuživíme, že nebudeme mít co do pusy, tak já bych v životě nerozjela podnikání. Jo. A to jsou prostě, to jsou, dobře, jakože znouzecnost, ale prostě každý se prostě bojíme a někde ty strachy prostě máme. Jo. Ale víte, co mě určitě přijde, že oni stojí někde za egem. Já jsem to nějak takhle, jsem to jakoby, já neříkám, že je to pravda, jestli je to pravda nebo není, ale mně přijde, že ego je strach a ono to jakoby někde tam stojí a my se neumíme ani připustit. Jo. A v té komunitní škole mi vždycky jakoby přijde nějaká, jak jsou tam ty ženské, jakoby ty maminy a už mají někdy, už ty děti fakt jako veliký, někdy prostě už je 12, jeden, už jako to. Tak mi prostě přijde, že už jakoby toho mají už hodně odžití, tak se mi prostě říkají, že je jakoby dobrý fakt jako si poplakal a pročistit to, co je prostě jako potřeba. Nebo ještě, že vám do toho bojí to říct. Ne, určitě. U nás teda rozhodně zapustřený emoce nebyly. Myslím, že jsem opravdu nikdy nezvládala zapustřit emoce a nemyslím si, že by to mě dětem zrovna nějak ulehčilo život. A to mě říká, že by někdo dělal špatně. Ne, já neříkám, jestli to bylo dobře nebo špatně, jenom jako říkám, že to byl opačný model u nás a nemyslím si, že by jako zrovna tím měli život snažší. To nejde o to, tam je spíš, tam nejde o to, jestli snažší nebo složitější život. Tam je spíš o to umět s těma emocema tak to nějak pracovat. A třeba to je to, když dám si nám příklad. Špatným příkladem, že možná s ním mám mě pracovat neuměla, tak třeba to taky mohl být dost dobrý. Třeba já si na složení materiál. Pracovat neumím, jo, a neumím úplně se všema emocema pracovat na takový věc. Třeba chvíli, kdy moje děti, třeba Domča je velmi já se omlouvám, promiň Evi, jenom ukončíme asi ten stream, aby jsme jednak to tam stejně asi nebude slyšet a jednak jsme se dostali do takové oblasti, jako kterou můžeme klidně dál probírat, ale tak se asi rozloučíme a ukončíme vysílání.